Takže vítam vás pri našom ďalšom rozkecáno, zdraví vás Úderná dvojica Vilko a Práža, čauko. Ahoj. No a dnes tu máme opäť kopu tém, máme tu Nagelsmana, máme tu Spurs novou posilou, máme tu Viliena, Klopa, Ardu Turana, Drogbu, potom tu máme Setiena, Davida Silvu a taktiež De Bruyneho s Pikem, čiže dosť veľa zaujímavých tém. Začíname teda Matuidin, ktorý mierí do MLS, no a Juventus opustí po vzájomnej dohode. Kontrakt mu platil ešte na ďalší rok, no s vedením talianského klubu pristúpil k jeho predčasnému ukončeniu. Podľa agentúry AFP má 33-ročný stredopoliar namierené do zámorskej MLS do týmu Interu Miami. To už vlastne ako aj Interu Miami. To už je vlastne aj potvrdené. No a Matuidi povedal: pôsobením v Juventuse sa mi splnil sen. Bola to čest, hral som v neskutočnej organizácii, mal som viac než len spoluhráčov. Naozaj ďakujem, navždy budem najväčším fanúšikom. Povedal vlastne Francúz na Twitteri. OK, co ty? Hezký gesto od Matuidiho. Že odišiel? No. Tak jako za mě mohl tam zůstat a mohl udělat Ezil styl, že jo. Víš, a být tam do konce smlouvy a nechat si, protože 100% dostával tam víc peněz, než bude dostávat v Americe, že jo. Jo, asi určitě ano. Určitě, v Americe nejsou zase tak velký peníze, tam je to hlavně jako na život, že máš chill a dostaneš hezký peníze, ale určitě ne takový, jaký dostaneš v top klubu, to je jako v žádném případě. Mm. Takže od Matuidiho asi hezký gesto, je mu 33, Juventus klasicky přestřel jeho smlouvu, prostě dali mu smlouvu do 34, to je jako je zase šílenost, nepochopitelný. A Já to asi beru jako hodně pozitivní krok, protože Juventus potřebuje omladit a Matuidi je jeden z těch hráčů, který jít měli, takže beru to určitě jako pozitivní krok. Já jsem včera viděl taky jeden příspěvek ještě před prácou, že ako se menila záloha Juventusu od nějakého roku 2013 a možno keby som to fakt našel, tak by to bylo aj možno zaujímavé pre teba, že dokonce tam bylo, že ještě aj koľko gólov dávajú, respektive dávali a ty koksa, schválně, doufám, že to najdem. Tak tam byl v jednu chvíli Pirlo, Vidal a Pogba, ne? No a ještě potom tam byl Marquisio, ne? Ještě vedle nich čtyři a byli. Jo, Marquisio, ještě máš pravdu. Jo, máš pravdu, Marquisio ještě tam byl. No. Mm-hmm. To tehdy to byla fakt jakože brutální záloha, no. Teď jako záloha je největší problém. Na druhou stranu zase přišel Pirlo, je to záložník, takže v tom mu docela věřím, že záložníky si dokáže vybrat kvalitní. Mohl by. Otázka, či si bude vybírat on, bude vybírat vedení těch záložníků. To je druhá věc, no. Ale tak on by jako asi neodkýval prostě příchod Matuidiho v momentě, kdy tam nemá žádného kreativního záložníka, víš co? Stejně tak příchod Ramseyho, pokud tam nemáš kreativního záložníka, to pochybuju, že by s něčím takovým souhlasil, to. Čekaj, už som na tej stránke. Schválne to, nedúfam, to nebude niekde úplne zadrbané dole. A ak bude, tak OK, nenašel jsem to tu nějako. Pohodě, nevadí. Každopádně jakoby ta záloha Juventusu šla v posledních letech jako hodně dolů, to je asi všem jasný. A myslím si, že teďka právě bude na Pirlovi, aby především tu zálohu posunul úplně na jiný level. No. Mm. Takže uvidíme. Můžu na další? Jo. Nagelsmann potvrdil zájem Realu Madrid. Rok 2018 byl pro Real Madrid plný změn. Cristiano Ronaldo zamířil do kádru staré dámy z Juventusu a bezprostředně po něm se bílý balet rozloučil také se Zidanem. Toho poměrně záhy nahradil Lopetegui, jehož působení na lavičce Los Blancos skončilo fiaskem. Vše ale mohlo dopadnout jinak, kdyby na lavičku usedla mladá trenérská senzace Julian Nagelsmann. Real neměl moc kandidátů, ale já byl mezi nimi. S Perezem jsme měli několik hovorů, ale nakonec jsem to byl já, kdo naše jednání ukončil.
Chci se zlepšovat, když jdete do Realu Madrid, není tam čas na zlepšování. Nemáte šanci stát se lepším manažerem, už musíte být nejlepší. Řekl jsem ne, ale důležité je říct, že jsem před sebou neměl smlouvu. Chtěli schůzku. Cítil jsem, že by to pro mě nebyl správný krok. Dohodli jsme se však, že pokud budu v budoucnu dostupný a Real bude potřebovat trenéra, promluvíme si znovu. Jinak Nagelsmann je nejmladší trenér v historii Bundesligy, když v pouhých 28 letech převzal Hoffenheim. Zároveň je historicky nejmladším koučem, který kdy dovedl tým k vítězství ve vyřazovací části Ligy mistrů. Což neznamená, že vyhrál celou Ligu mistrů, ale že vyhrál zápas ve vyřazovací části Ligy mistrů. A momentálně se s Lipskem připravuje na semifinále Ligy mistrů proti Paříži, což vlastně se už dneska večer hraje. V momentě my to nahráváme v úterý ráno, ale tohle vyjde až ve čtvrtek. Ve čtvrtek to vyjde až. Tohle je rozkecáno, takže už ten zápas skončil. Buď vyhrál Nagelsmann, nebo prohrál, to nevím. Každopádně, ať už vyhrál nebo prohrál, tak to je pro ně velký úspěch. Velko, co ty, Real Madrid a Nagelsmann? Ja som prekvapený, že to až tak krásne povedal, že sa chce zlepšovať a že proste tam by nemal čas a vie, že by to celé dopadlo zle. Pretože veľa manažérov, keby dostalo ponuku od Realu, ale respektíve akože iba schôdzku a tak, tak by sa podľa mňa toho akože chytili a on sa toho absolútne nechytil a za mňa urobil veľmi dobre. Ja si myslím, že je to možná i takovej ten novej styl, víš, Nagelsmann je hodně mladý, hodně inteligentní a naprosto přesně ví, co chce, víš, že není to styl toho, že včera skončil fotbalovou kariéru a dneska jde trénovat, takže veme nějaký velký klub. Mm-hmm. Já si myslím, že on naprosto přesně ví, co chce a už jenom styl, jakým hraje a celkově i celá ta jeho filozofie, je to zkrátka něco jiného, něco speciálnějšího a na něm je vidět, že on si vybírá hráče naprosto přesně tak, jak chce. A to je na tom znát. A bylo to v Hoffenheimu a teďka je to ještě víc vidět v Lipsku. Mm. Takže za mě u ní bych ani nepochyboval o tom, že by právě dělal nějaký takovýhle ty unáhlený rozhodnutí, že nabídla mi Real, ježišmarja. Podle mě, kdyby mu teďka nabídla Barca, tak za žádnou cenu to nepřijme. Určitě ne, nevěřím tomu. Právě. Takže je z jeho strany velice chytrý, inteligentní krok, naprosto to dává smysl a věřím tomu, že Nagelsmann jednou Real bude trénovat, stejně tak, jako bude trénovat jiný velký kluby v jiných zemích. Ale jak, přesně jak on říkal, je zatím na ní hrozně brzo, on absolutně nemá kam spěchat. V Lipsku má dokonalý podmínky, kde se může zlepšovat, může jít nahoru a zároveň může bojovat i v Lize mistrů, může bojovat v úvozovkách i v Německu o titul, když mu... A nemáš tam až tak přehnané ambice. No jasně, a máš tam klid na práci, můžeš zlepšovat svoje filozofie, prostě změní se ti ty věci. Každý rok, co stárneš, tak získáváš zkušenosti a mění se ti pohled na věc, ať už děláš cokoliv. Když seš inteligentní a přemýšlíš nad těma věcma, tak mění se ti pohled na věc. Ať už děláš úplně cokoliv, je to jedno. Protože každý rok prostě získáváš nové informace a i to, co jsem si já třeba myslel před 5 lety o fotbale, nebo i před 2, před 3, tak je úplně co jiného, než jak na ten fotbal koukám teďka. A takhle podle mě je to prostě jak nějaký přirozený proces a kdyby šel momentálně do Realu, je to hrozně brzo, on si potřebuje zažít za mě i jiný velkoklub ještě před Realem. A máš 33 rokov, ok, víš, v Lipsku mal Wernera, ale jinak tam ty hráči nesou až také hvězdy, chápeš ma? A potom príde a Werner taky není hvězda, kámo. Werner je vynikající fotbalista, jo, ale akože, není to hvězda. Jo, ale už je taky prostě fotbalista, který tam úplně akože vynikal nad ostatnými, že akože v Lipsku byl určitě za krála největšího on. To jo, ale určitě ještě nemá ty hvězdný maníry, protože mu 23 nevydělával doteďka nějak ty obrovský peníze. Mm. Ale víš, že v Reálu to jsou všechno miliardáři. Jo, a prostě přijde 33-ročný borec, který ještě podotkněm, nemá takovou možno autoritu, ako možno má autoritu, keď začne tréning a takéto veci, ale prostě keď potom pozrieš na Zidana, tak Zidan má tu autoritu a rešpekt skrz futbalovú kariéru. Mm-hmm. Vieš proste, že všetci sú z neho dosraní, lebo je to Zidan. Nenechá si skakať po hlave, lebo všetci vedia, že je to Zidan, zlatá lopta, najlepší jeden z najlepších záložníkov všetkých čas. Ale Nagelsmann je vlastne iba 34-ročný človek, keď tak vám povedať, vieš. Že ten rešpekt by si musel možno nejako vybudovať, a kto by akoby tie najväčšie hviezdy zvládol. To je no úplne... jasne, a na začiatku je to tam hrozne složitý, v momente, když si vyhrávaš, tak je to easy. Mm. Ale když se ti nedaří, tak je to extrémně složitý. No, lebo například je Pirlo, víš, když je teraz do Juventusu, tak těž v Pirlo mají Juventusa za velkého krála a je to prostě Pirlo. Mm-hmm. Prostě obrovská persona talianského fotbalu.
Yes, souhlasím. Prostě proti Pirlovi si nedovolí nic nikdo říct, víš, to je to prostě legenda. Právě, že on má ten respekt skrz ten fotbal, no, Nagelsmann ho nemá. Takže taky, já si myslím, že on prostě potřebuje jít postupně. On potřebuje, teď je momentálně, ale je v Lipsku. Lipska posunie, víš? Z Lipska se už posunul len do nějakého úplně že velkého klubu. No jasně, ale za mě je obrovský rozdíl trénovat Chelsea, trénovat United a trénovat Real Madrid. Za mě trénovat Real Madrid a Barcelonu je pro mě vrchol světového tlaku, totální, který se nedá srovnat s ničím. A v United je velký tlak, v Chelsea je velký tlak, v City je velký tlak, v Liverpoolu taky, v Juventusu taky, ale nikde není ten tlak za mě takový, jako je v Realu a v Barceloně. Tam je to podle mě totální extrém. Tam prostě, víš, v United, dejme tomu, kdybys skončil v uvozovkách druhej a dostal se do čtvrtfinále Ligy mistrů, tak je to v pohodě. V Chelsea to stejný. Za mě jo. Tak Mourinho to těž nemá jednoduché v United. OK, ale to je protože to je Mourinho. Mm. Mourinho má prostě jiný očekávání jsou od Mourinha než od Guardioli, než od kohokoliv jiného. Víš, že tam je to jako trošku něco jiného. Plus Mourinho nehrál atraktivní fotbal, důležitá věc, Nagelsmann hraje. Ale chtěl bych tam jenom říct, tam nemusíme konkrétně United, to je jedno, to může být Chelsea, to může být Liverpool, to může být prostě prakticky jakýkoliv jiný velkoklub. Ale ten tlak v Barceloně, když skončíš druhej, tak je prakticky skoro jistý, že tě vyhodí. I když se dostane, a pokud nevyhraješ k tomu Ligu mistrů. Jo. Víš, že tam, pokud by si byl druhý a skončil ve čtvrtfinále Ligy mistrů, tak tě prostě vyhodí. Mm. Ale ono to je to vtipné, no. No, a jakože za mě to je úplná... Protože ty prostě z reálného hlediska ty nemůžeš vyhrávat každý rok Ligu mistrů. No a nemůžeš vyhrávat ani každý rok titul, když máš právě Real a Barsu společně v lize, že? No právě, to nejde. To prostě... Jeden z nich to nevyhraje vždycky. Ok, to nevyhraješ dva roky, tři, ok, povedzme si, ok, že nastal ten čas, ale no, jasný. Ty prostě nemůžeš chcet, že by si vyhrál každý rok ligu a ještě ligu majstrov. Mm-hmm. To jsou také ambície, to jsou prostě také, já to povím také, že futbol manažer ambície, že keď už si fakt v nějakom velkom klube, tak ti tam dají vyhrát všetko. No jasně, no, jasně, prostě jasně. To se nedá. Ale jako oni ti dají, ale stejně tě nevyhodí, když to nevyhraješ. Mm-hmm. Samozřejmě pokud skončíš pátý v lize, tak ok, ale pokud skončíš druhý v lize a postoupíš někam dál v lize mistrů, aspoň do čtvrtfinále, semifinále, tak tě určitě nevyhodí. Jo. Co? A to je za mě jenom jakoby ten důvod, proč si myslím, že Nagelsmann z Lipska by určitě neměl jít rovnou do Reálu nebo do Barsy. Za mě ten krok pro Nagelsmana je, samozřejmě záleží, kdy to bude, jak na tom bude Flick a tak dále, ale za mě v momentě, kdy v Bayernu nebude Flick, případně by to za pár let nefungovalo, tak Bayern si myslím, že je takovej přirozený můstek jít dál. Na druhou stranu si ale myslím, že je to furt Německo a že by teoreticky potom klidně mohl jít někam jinam. Ale víš, že s tím Bayernem má fakt takovej kádr, že vyhraje 100% Bundesligu a má velkou šanci i na Ligu mistrů. Víš, a tím už si získá trošku respekt a tím už, když půjde do dalšího angažmá, že v Německu to zná dokonale, tam mu 100% věřím, ale víš, že když potom půjde do Itálie, do Španělska nebo do Anglie, tak... Třeba povedať, že už... aj to, že vyhráš Bundesligu s Bayernem, neznamená, že v Bayerně ostaneš. A že ti to dá nějaký respekt. Víš, ako? No jasně. Potom je Nika Kovača. Vyhrál Bundesligu, vyhrál double a v oktobri už byl preč, alebo v novembri. Hele, to je pravda, ale Nagelsmann je v tomhle podle mě specifický. On už má ten respekt díky tomu hernímu stylu, jaký hraje. Kovač hrál fotbal, na který se nedalo dívat za mě. Mm. A tohle ti udělá hrozně moc. Akorát by ti to hrozně vela, ale zase přijdeš do Bayernu, už tam máš opět velké hvězdy, víš, celé je to taky trochu jiné opět. Je, ale už si myslím, víš, že on Německo zná a myslím si, že Bayern by byl pro něj ideální jako první fakt jako ten top velkoklub. Mm. Já si kež myslím, já doufám, že Nagelsmann skončí v Bayernu, já s tím si úplně souhlasím. Taky, víš, myslím si, že další 3-4 roky klidně může být v Lipsku, záleží, jak se Flickovi bude dařit v Bayernu a po Flickovi by to za mě právě Nagelsmann mohl vzít v Bayernu. A byl by to pro něj takový přirozený krok a potom... Tak v Německu už moc vyšší, nemá kde jít, no, pojďme si upřímně. No, už nemáš. Jakýkoliv jiný klub by pro něj nedával smysl, ani Dortmund by pro něj nedával smysl za mě. Tak to máš Lipsko a Dortmund, jak jsi na jednu úroveň, prostě, co týká ambicí, co týká všetkého. Jo, jako že Dortmund o něco víš, ale ne o tolik, no. Ne o tolik. Že by si tam musel jít do, akože urobit si, akože ten další stupienok, to nie je ten klub. No, další stupienok, dajme tomu,
prvá štvorka v Premier League, niečo v Taliansku, dajme tomu Juventus a Španielsko a to je vlastne všetko. Paríž. Paríž, OK. Jo, zvolasím. Poď trojku. Tottenham získal posilu za 15 miliónov libier. Dánsky futbalista Pierre-Emil Højbjerg prestúpil v útorok do Southamptonu do Tottenhamu Hotspur. Londýnsky klub za ňu zaplatil 15 miliónov libier. Hráč podpísal v novom pôsobisku kontrakt na 5 rokov. 25-ročný z tejto polira sa stal prvou akvizíciou Tottenhamu po skončení sezóny najvyššej anglickej súťaže. Højbjerg prišiel v Southamptone o kapitánsku pásku i miesto v zostave vo väčšine zápasov potom, ako vedenie klubu informoval, že nepodpíše novú zmluvu. Opačným smerom ale v samostatnej transakcii putoval 23-ročný anglický obranca Kyle Walker-Peters. Druhú polovicu predchádzajúcej sezóny bol v Southamptone na hosťovaní, klub za ňo teraz zaplatil 12 miliónov libier a aj on podpísal kontrakt na 5 rokov. Takže máme vlastne Højbjerg za 15 do Spurs a Walker-Peters za 12 do Southamptonu. Čiže v podstate si ako keby iba vymenili hráčov plus nejaký doplatok. Jo, tam je dôležité říct, že Højbjergovi končila smlouva, proto bol takhle lednej, inak on by v životě nestal takhle málo. On měl už smlouvu jenom na jeden rok. Mm. A za mě ale výborná posila pro Tottenham. Jako mezi defenzivníma záložníkama fakt Højbjerg patřil mezi nejlepší defenzivní záložníky ligy. A to, že hrál právě v Southamptonu a stejně tam hrál tak dobře, tak podle mě jenom vyzdvihuje ty jeho kvality. Já jako jsem dost přesvědčený, že on bude v základu. Že to je hráč přímo do základní sestavy. Otázka, kdo odjde z Tottenhamu? Jako Ndombele je asi jasný. Ndombele, hele takhle, co jsem minule i jsem koukal, jakoby, co psal, teďka nevím už, kdo to byl, někdo psal právě v komentářích, že v Tottenhamu právě naopak s Ndombelem počítaj. Nevím, odkud jsou ty informace, ale zachytil jsem to jakoby v komentářích, takže je to možný, nevím. Ale takhle, hlavně Ndombele jako není úplně pozice Højbjerga. Že Højbjerg je fakt jako defenzivní, zatímco Ndombele je kreativní. Ale uvidíme, ale každopádně Højbjerg určitě ale fajn. Ale pozici záložníkov Spurs, máš tam. Dyer, Winks, Højbjerg, Gedson Fernández ještě na hosťovaní, máš tam Ndombeleho, máš tam Sisoka, máš tam Aliho, a ešte na niekoho som, Lo Celsa, 8 hráčov som narátal. Je to možný. Ono záleží zase, ale jak to počítaš, protože za mě defenzivní záložníci jsou Højbjerg a Winks. Jo. To za mě OK. Dyera kamo nepočítám, Dyer nemá v záloze co dělat. To okay, je prostě... to je podle nás a pozri si prvý zápas Mourinha a Dyer byl v základné zostave. No jasně, a dobře, pod Mourinhem asi jako hra bude, ale pro mě Dyer nemá v záloze co dělat. Jo, ale ako prostě nemotorný, než se otočí s míčem, ale tak ber si to tak, že ako to bude reálně na tom ihrisku, vieš, že prostě ten Dyer tam bude zrejme. Chápeš ma? Že to, že ho my, jo, ale... to, že ho my vyškrtneme, že s ním nerátame do zálohy, je jedna vec, ale keď si ho raz napíše Mourinho v úvozovkách na papier do zálohy, tak s ním bude prostě tam rátať. To, že my tam nesúhlasíme s tým, že Dyer tam má být, to je jedna vec, ale... OK, jo, to dává smysl. Teď Skip odešel na hostování, teďka myslím, že šel do Norviče nebo kam. Toho jsi ani nejmenoval teda dokonce. Ne, nejmenoval jsem, tím jako, že jsem nerátal ani už. Jo. A potom, ale to bych řekl, dobře, tak ne Winks, Højbjerg, ale k ním teda ještě Dyer, že máš tři hráče na defenzivního záložníka. Pak tam máš Ndombeleho se Sisokem na toho v uvozovkách jakoby středního, nebo na osmičku. A na desítku je tam Ali s Lo Celsem. Nevím, zapomněl jsem na někoho? Gedson Fernández? Toho nepočítám, kámo, to je taky, to jako přišel na hostování. Nevím, za mě ani nevím, co je to za post, ty vole, on hrál na křídle. Nevím upřímně, co s ním, jako ten Borec nehrál ani v Benfice, že jo? Víš, že přišel na hostování. No. Že je tam ještě stále. Já vím, že tam je, ještě na rok tam teďka bude, celou sezonu. On tam měl rok a půl hostování a přišel v lednu, ale nevěřím tomu, že by měl mít nějak jako důležitou roli. Nemyslím si. Tak ale nevím kam, nedovedu si představit. Nemáš žádnou rolu, keď máš tolik hráčů tam. No jasně. A on tak, on Gedson právě může hrát i v uvozovkách jako krajního beka, že jo. On to je fakt jako týpek, který ho můžeš dát kamkoliv, ale vlastně nikam. On hrál na křídle, hrál krajního beka a primární je to jakože střední záložník, ale já osobně jako s borcem, který se neprosadí v Benfice, tak přece nemůže jít hrát do Tottenhamu. Takže to bylo takový hostování, že
zkusíme ho a uvidíme, co se stane. Protože on měl výborný jakoby úvod v Benfice, ale pak nějak nevím proč se vytratil i ze základní sestavy a přestal hrát a v ten moment vlastně si ho vzal Tottenham s tím, že tam byla i nějaká jako směšná výkupka, snad 20 mega nebo něco takového. No, výkupy tam určitě je. Je tam výkupka, ale je nějaká jakože směšná, že fakt jakože, víš, že to není klasika o 70 milionů, jak se kupují hráči z Portugalska, ale je to fakt 20, 25 nebo něco takového, nevím teďka přesnou část. Každopádně tak máš brutálně velký jakože nářez záložníků. Jo, jo. Ale za mě jako dostatečná kvalita v momentě, já si dovedu představit prostě záloha ve stylu Højbjerg, Ndombele, Lo Celso, za mě vynikající. Mhm. Jakože to je skvělá záloha. Jo. Nebo co ty myslíš? Určitě ano, len otázka, že já si myslím, že někdo musí odjít z toho týmu a prostě... No jednoznačně, jednoznačně. Sisoka Mourinho nepredá, tomu neverím. To určitě ne. Já osobně bych třeba byl za prodej Aliho. Stál by ranec, za mě Lo Celso prostě. Je lepší. Neverím tomu, že je nějaký anglický klub, který by koupil Aliho. Otázka no. To by ho koupil. Já si myslím, že kdyby byl k dispozici, tak ho určitě koupí. Otázka, jestli bude k dispozici, že jo? Já si nevím představit, kdo by ho mohl koupit. Jako já, tak já bych ho určitě jako nebral, ale ho za mě jako... Jako představaj to pěkná, představaj to pěkná strojka, ale ho za velké prachy, ale kdo ho reálně koupí? A to nemusí být jenom v Anglii, že jo? Ale já věřím, že pro, jako nebyl by problém... Pro Aliho najít zájemce, si myslím já. Tak ale keď se bavíme o predaji za velké prachy, tak musí ostať v Anglii. Proč? Tak lebo si neviem predstaviť, že... Lebo vieš, tam máš ten klasický príplatok, že kupuješ Angličana v anglickej lige, tak logicky si na neho pýtaš viacej, ale proste Ali momentálne nemá veľkú hodnotu, aby keby prestupoval, dajme tomu niekde do... Ja neviem, kde ty vole. A neviem, kto by ho vlastne chcel, neviem, do Talianska, takže by šiel za také isté prachy ako v Anglicku, tomu neverím. Tak tam nemají stejný peníze, no jasný, no. Podle mě, keby šel v Anglicku, kde tam je tomu za 65 možno, 70 by ještě možná je pýtali, víš, strašně velkou raketu, ale taky do Talianska 45, ale 50, víš, jako teoreticky Chelsea, jako do Arsenalu prostě nebude moc, no, ale Chelsea, jako taky je to rival Tottenhamu, ale prostě za stolik úplně, víš, že není to úplně jak Tottenham Arsenal, že tam prostě se zabíjejí. Na druhou stranu ale... můžeš koupit Havertza za rovnaké prachy a ty koupíš Aliho. No jako samozřejmě, že bych vzal Havertze, jako o tom žádná, že jo. Ale je to Angličan a víme, jak koukají na Angličany, víš. Je to prostě prestiž mít v týmu Angličany, v Anglii. Ako ano, ale zase... Jako neříkám, že já bych to udělal, já 100% bych do toho týho cestu nešel. Nikdy nekupil. Ale... nikdy. No já taky ne, já určitě ne, tak proč bych ho neprodával ani se od nemu, kdybych ho chtěl, že jo. Ale myslím si, že jako... Tottenham by mohl si pomoct tím, že by se pokusili prodat jako Aliho, protože máš tam toho Lo Celsa, který za mě jako je fotbalově mnohem lepší. A Ali prostě měl tu svoji část, kdy on byl extrémně efektivní. Mně se herně nikdy nelíbil Ali. On dal 20 gólů. Jo. No jasně, on Ali byl jako brutální, že on dával extrémně moc gólů na záložníka, brutální počet, ale herně se mi reálně jako nikdy nelíbil. Jako ofenzivní záložník, jako druhý útočník, byl kvalitní. Tak on je skoro druhý útočník jako ofenzivní záložník. No jasně. Ale jako v záloze mě se nikdy nelíbil. Vždycky, když nastoupil v tříčlenný záloze, nebo i ve dvoučlenný občas hrál. Víš, když hrál ten nějaký trošku staženější post, tak se mi tam nikdy nelíbil, ale... Absolutně na to Na tom ofenzivním, kdy prostě byl jako za Kaneem druhý útočník, tak to je něco jiného. Tam jako zažil fakt výbornou část kariéry. Ale jinak to pro ní bude jako hrozně složitý, nevím, samozřejmě já bych mu přál, aby se zvedl. V nějakém zápase, myslím, nastupoval i na hrotě útoku. No v momentě, kdy byl Kane zraněný, tak hrál ale v útoku, no. Kolej. Ne vždycky, ale byl to hovorí o tom, že prostě to není klasická desiatka, alebo osmička, osm a půlka, to je prostě... No vůbec, no. Velmi zvláštní post. Je to tak, no. Je to takový, abych to přirovnal k Millerovi. Jo, taky Miller prostě, no. Taková Millerovská desítka, která jako můžeš hrát na desíce, ale tlačí se hodně do zakončení a seš spíš útočník než záložník. Jo. A nemůžeš čekat, že ti dá prostě nějakých 20 asistencí. No to můžeš, protože Miller má 26. Tak ale Ali? Ale nemůžeš čekat, že
ti bude extrémně tvořit hru. Protože je rozdíl mít asistence a tvořit hru z hloubky pole, je obrovský rozdíl. Pozorám, že takže asistence očekávat, asistence jako očekávat můžeš, ale nějakou jako nadměrnou kreativitu z hloubky pole určitě ne. Tak ale ani asistenci nikdy nemal. No. Sedím asistencí, ale... věř, zase tu poda. To je nič. Což jako neznamená, že nemůže jako mít, ale... ale jako kreativitu bych od něj taky nějakou extra úplně nečekal. Přesouváme se k rivalovi Tottenhamu a Arsenal potvrdil podpis smlouvy s Willianem. Brazilskému reprezentačnímu křídelníkovi na Stamford Bridge vypršela smlouva a na nové se nedohodl. Kanonýrům se upsal na 3 roky. Věřím, že se jedná o hráče, který může dělat rozdíly. Měli jsme jasné úmysly posílit na ofenzivních pozicích, ne, na pozici ofenzivního záložníka a křídel. Zdůvodňuje tenhle tah Arteta. Do týmu přinese všestrannost, může nastoupit na 3 nebo 4 rozdílných postech, má spoustu zkušeností, navíc mu stále nechybí ambice a chce pomoci klubu zpět tam, kam patří. Byl jsem oslněn pokaždé, když jsme spolu mluvili. Dojem na mě udělalo to, jak moc chtěl přijít. No, proč chtěl asi přijít? Tam je podle mě velmi jednoduchá odpověď. Protože by mu smlouvu na 3 roky nikdo nedal. Iba Arsenal prostě. Na 3 roky to Willianovi hodně podivný. Na 3 roky. Každopádně, no, povídej. Že na 3 roky dať Willianovi zmluvu. Koliko má vlastně rokov? 32. No, to je tak krásný ťah. Už vedia, že im tam kvasi jezil. A oni tam vezmu ešte Williana, dajú mu raketu peňazí. A zmluvu na 3 roky. Jo, on má 32. Jemu skončí zmluva tesne pred 35. Hele, august je tenhle měsíc. Jo, těsně před 35 mu skončí zmluva. Jo. Což je jakoby ještě čas. Hele, takhle. Kámo, křídelníka. Viděl jsi 35-ročního křídelníka, aby prostě drtil v Anglicku. No ale to je právě ta otázka. Ty myslíš, že Williana berou na křídlo? Myslíš, že kde ho dá? Prosím? A kde by ho mali dať? Jako já právě beru, že Willian přichází do středu hřiště. Na 10, že ho dají? Jako... No já počítám, že on přichází jako 10 Willian teda. Nebo buď 10, anebo ten nejofenzivnější v tříčlenný záloze. Já třeba s Willianem jako nepočítám na křídlo. Protože místo koho by hrál na křídle? Když vlevo hraje Auba a vpravo Pepe. Já jsem ho bral jako na rozšíření kádru, po případě s tým, že Alba půjde náhrada, William půjde zleva. OK, OK. Hele, samozřejmě jako protože taky to může být ta možnost. Protože ten útočník je nevyřešený, máš tam Lacazette, který prostě už nehral aj tak veľa, protože ho posadil Nketiah. A povedme si zase úprimně, Nketiah není útočník, který kýdá strašně veľa gólov a logicky s tým pádom tam presuneš Aubameyanga a dáš William na levo. Jo, hele to jo, jenomže na levo máš zase už Saku, víš? Teďka. Víš, že zase další borec, který se ti tam tlačí do základu. Takže jako takhle, samozřejmě, může to být určitě, a neříkám, že Willian nenastoupí ani jednou v Arsenalu na křídle. Je dost možný, že tam bude hrát a určitě bude to týdně, jak říkáš určitě ty. Určitě tam bude hrát. Ale já jsem si jako představoval, když jsem jako nad tím přemýšlel, tak Arsenalu chybí tahovej hráč uprostřed hřiště. A myslím si, že Willian by něco takového mohl přinést a já si ho dovedu představit. Ať už na 10, anebo spíš než na 10 jako taky, ale teoreticky já se ho dovedu hodně představit i v té trojčlenné záloze jako nejofenzivnějšího. Jako mě by to dávalo velký smysl tam s Willianem, protože když se podíváš na Willianovo kvality, tak on je vynikající fotbalista, tomu nikdo neveme. Willian je famózní hráč, ale má obrovský problém v poslední třetině hřiště. On prostě trvá mu to, zasekává to zpátky. Prešlapovačky. No, prostě hrozně zpomaluje tu hru. A nedokáže ve finální třetině udělat ten rychlej rozdíl, dát góla, přihrát na něj. Neříkám, že nikdy nedal góla nebo nepřihrál na něj. Ale v porovnání s jinýma křídelníkama nemá dvojciferní čísla ani v asistencích, ani v gólech. Což je na křídelníka v top klubu totální průser. A za mě právě kvůli tomu by dávalo velký smysl, protože on má famózní mezihru. Willian je fakt výborný v mezihře a kvůli tomu ho i fanoušci Chelsea třeba v letošní sezóně chválili, přestože já jsem ho kritizoval, protože já jsem ho bral zkrátka jako klasický křídlo. A na klasický křídlo nebyl dostatečně efektivní.
Ale já si ho jako hodně dovedu představit jako toho hráče, který právě zajišťuje tu mezihru. To mě by to jako dávalo velký smysl, kdyby právě se přesunul do toho středu hřiště a tam bych ho viděl jako jasnýho člena základní sestavy. A já doufám, že Arsenal koupí normálního záložníka. A ty si tam nedovedeš představit Williana jakože v záloze v tom středu? Predstaviť áno, ale aby to bolo, aby 32-ročný Willian bol to riešenie, o ktorom stále rozprávame, proste, že Arsenal potrebuje záložníka, tak s tým som absolútne nerátal. Jako, ja reálne docela věřím tomu, že by to mohlo být řešení. Neříkám, že by musel být, že ako on sám na to určitě Evropskou ne. Ligu určitě áno. Ale ne, ale já reálne si myslím, že proste sú niektorí hráči, ktorým když trochu upravíš post, tak se ta kvalita extrémně zvedne. A když se podíváš na Williana, tak ono tomu v uvozovkách tak nějak jako všechno nasvědčuje, protože on je fakt výborný v té mezihře, jakože naprosto výborný. Ale a to potřebuješ na to záložníka, na to záložníka nepotřebuješ přecházet proti hráče. A dostávat se jako tolik do zakončení. Jako za mě, já si to hodně dovedu představit, což vůbec nemění nic na tom, že potřebuji dalšího středního záložníka. To jako v žádném případě na tom vůbec nic nemění. Ale myslím si, že William by jako mohl být jeden z těch středních záložníků, který přijdou. Mm. Jako upřímně, mně se nelíbí žádný záložník Arsenálu. Kromě Torreiry. Mm. A ten chce odejít ještě. Jo. Takže za mě jako i k němu by měli přijít ještě dva střední záložníci. Ale dovedu si představit, že on může být ten motor a ten nejofenzivnější z nich. A reálně si to dlouhodobě dokážu představit, že by takhle byl základu. A aby to mělo i smysl. Nemyslím teďka jako Evropskou ligu, ale myslím, aby to reálně mělo smysl a ten tým to někam posunulo. Mm. OK. Mě to absolutně nenapadlo, jakože beriem to. Hmm. Ale zase, já si, jako jsem povedal, nemyslím si, že Willian je ten člověk, co bude hrát zálohy, že jich vytrhne z biedy. Hmm. Jako on sám určitě ne, samozřejmě, jako víš, když tam s ním bude hrát Šaka s, já nevím, s Gendouzim, když Gendouzi taky má odejít, prakticky v té záloze jako nikdo není, tam jako Torreira s Gendouzim mají odejít, Sebajosovi skončilo hostování a zůstal tam jenom Šaka. Šaka a Willock. A Ezil, pozor na něj. No a Willock, no. A Ezil. A Ezil mě zajímá. Okej. Okay. Jakože... Nevím, uvidíme samozřejmě, jak to bude. Jako takhle, není to v žádném případě, to není ideální řešení, jo. To jakože za mě určitě jako ta tříletá smlouva je přestřelená totálně. To je prostě moc. Na druhou stranu, z tohle pohledu Arsenal jako nemá peníze a tak dále. Tak si myslím, že v tom záloze, je to možná trošku risk, ale v té záloze by to možná mohlo fungovat, dovedu si to představit. Tak povedal to Arte, že dokáže nastupit na troch až čtyřech pozicích, čiže máš jasné ľavé pravé krídlo a potom máš právě ty pozície těch záložníků. Jo, a jo, no, vlastně jo. To je povedal, hej. Otázka, kde ho bude dávat. Jo, ale tak víš, já tyhle keci moc neberu, jakože může nastoupit na třech a čtyřech pozicích, to se říká u spousty hráčů, pak hrajou vždycky jenom na jednom. Mm. Takže to je tiež pravda. Pojď Klopa. Klop sa stal najlepším trénerom sezóny v Premier League. Nemecký kormidelník priviedol FC Liverpool k prvému ligovému titulu po 30 rokoch. Druhý skončil coach Chelsea Frank Lampard, OK. Tretí bol Brendan Rodgers z Leicester City. Najlepšie kvarteto uzavrel tréner Sheffieldu United Chris Wilder, ktorý obsadil s nováčikom Premier League 9. miesto. Lampardova Chelsea si dokázal vybojovať čtvrtú priečku zaručujúcu účasť v Lige majstrov napriek výrazne omladenému kádru a nemožnosti angažovať posily pre trest od FIFA. Brendan Rodgers mal s líškami na dosah Ligu majstrov, ale nezvládli záver ročníka a napokon skončili na 5. mieste. Ďalšie ocenenia. Najlepší hráč 19-20 Jordan Henderson, najlepší mladý hráč Trent Alexander-Arnold, najlepší gól Sonny. Hmm. Coach jasný, Liverpool suverénně nejlepší, tam není o čem. Jakože úplně jednoznačně. Za mě hráč sezóny jakože ale vyhrál to právě od toho
PFA vyhrál právě, že De Bruyne, ne Anderson. No právě, já jsem taky zachytil, že vyhrál Kevin. Já nevím, jestli tohle je hodnocení. Lebo jedno je také jedno hlasení fanoušku, potom je hodnotení té asociace těch hráčů a kdo se to měša. Jo, jo. Ale upřímně taky nevím, pro mě jako je Kevin nejlepší hráč sezóny. Jednoznačně tam jakože Henderson to získal čistě jenom za to, že Liverpool vyhrál titul. Neříkám, že Henderson měl špatnou sezonu, v žádném případě ne. Měl ale nebyla velice ani dobrou sezónu. Nejlepší hráčů. Za mě nebyla ani nejlepší. No to v žádném případě. No to no, právě nebyl nejlepší ani v Liverpoolu. To, takže to asi mluví jako za vše. Ale mě Kevin byl jako absolutně jinde, ale totálně jakože to jako nedat to Kevinovi je pro mě jako totální píč. To je trestný čin, kámo. To je úplně trestný čin, nedat to Kevinovi. To je jako to je až trapný, jakože. No určitě ano. Dá to komukoliv jinému než Kevinovi je fakt jako trapný. Za mě. Jo. Ještě u Fandajka bych ještě řekl OK. Kámo, ale u Fandajka bych jsem nepovedal OK. No jakože takhle. Nesouhlasil bych s tím, ale neřekl bych, že je to úplně trapný. Ale prostě takhle dá to ještě záložníkovi. Na stejným postu, jako je Kevin. Tak to je pro mě totální výsměch. Je. Je to tak. Takže tak. Arda se vrací do Turecka. Chceme jít Ardu? Můžeme, čo pečlivý úvod. OK. Galatasaray Istanbul oficiálně potvrdil příchod kontroverzního tureckého záložníka. 33-letý hráč se po vypršení smlouvy s Barcelonou vrací do klubu, kde započal svou profesionální kariéru. S týmem podepsal jednoletý kontrakt. Takže tam asi není moc nějak extra co dodávat. Arda se vrací zpátky. Prakticky poslední 4 roky o něm nikdo nevěděl. Takže asi tak. Škoda, že neostal jako v Barceloně. Cože? Škoda, že neostal v Barceloně. Kdo? Arda. Má být nějaký vtípek zase, ne? No jasná, že to má být vtípek, bože můj. Ok, tak pojď drogbu. Futbalová asociácia Pobreže Slonoviny oznámila, že sa rozhodla odložiť voľby svojho prezidenta. Dôvodom sú vážne chyby vo volebnom procese. Prezidentské voľby pôvodne naplánované na 5. septembra poznačila séria problémov, ten najzávažnejší sa týkal Didiera Drogbu. Bývalý útočník londýnskej Chelsea sa rozhodol uchádzať o funkciu šéfa zväzu, no jeho kandidatúru pôvodne neschválili, lebo ju nepodporila tamojšia hráčska asociácia. Neskôr 40-ročný Drogba získal podporu od viacerých klubov v západoafrickej krajine. Bývalý dlhoročný reprezentačný kapitán a historicky najlepší strelec národného týmu predložil potrebné dokumenty začiatkom augusta a jeho kandidatúra si okamžite získala obrovskú pozornosť v krajine. Voľby sú zatiaľ odložené na neurčito, predchádzať im ešte budú valné zhromaždenia asociácie 29. augusta. Aha, Pobřeží Slonoviny niekoho chtie uříznúť od koryta, majú problémy. Je to tak. Víš, že mají tam klasika, jak to je, nechci říkat všude, ale zvlášť v těch jako chudších krajinách jednoznačně. Tam prostě musí, tam jako je obrovská korupce, i když to nemáme nějakým způsobem podložený. Je to tak. Tak těch věcí prostě vychází ven tolik, že je absolutně nemožný, aby tam nebyla velká korupce. A evidentně v Pobřeží Slonovina jako je jedna z těch krajin a Drogba po tom, co jsi viděl ve fotbale, tak on nepotřebuje prostě žádný peníze. Přesně tak. Toho to absolutně nezajímá, jakože on si viděl tolik peněz, že by mohl dalších 10 životů z toho žít. A velice, velice luxusně. Takže toho to absolutně nezajímá, on chce jenom zlepšit ve svojí zemi fotbal a chce pomoct svojí zemi do budoucna. Aspoň to doufáme. Tak určitě, kámo, jakože víš, co chce. Víš, že Drogba dával tolik peněz i na charity a tak, ten člověk absolutně nemá důvod jako dělat špinit si svoje jméno pro další peníze, když už teďka má jako několik baráků, víš co. Nemá absolutně k tomu žádný důvod. A naopak chce jako určitě chce pomoct jakoby svojí zemi, což samozřejmě v momentě, kdy tam jsou lidi, kteří si několik let nahrabávají, víš, mají tam to svoje. No určitě to byl krásný biznis, kámo, tam být. No. Čistá rýža. To jo. Přesně tak, víš, nikdo to tam moc neřeší, protože všichni mají páku na každýho, každý má něco jiného. Víš, každý tam dělá špínu, takže nikdo nemůže nic říct, protože by ten druhej řekl špínu na toho druhého, vlastně by se to tam celý zbortilo, takže nikdo nic neřekne. A Drogba teďka má být ten, kdo by to trošku změnil, no. Je to tak. Takže tak, první posila Liverpoolu, řecký obránce Kostas Tsimikas. Co?
Tsimikas. Kostas Tsimikas. Bude muset trénovat jméno. Každopádně Kostas Tsimikas z Olympiakosu podepsal na Anfieldu 5letou smlouvu. Přestupní částka nebyla úplně uvedená, ale podle britských médií by to mělo být 13 milionů euro. Mám obrovskou radost a jsem velmi pyšný na to, že jsem tady. Liverpool je pro mě největší klub na světě. Je to čest být tady a udělám vše, co je v mých silách. Chci s týmem obhájit titul a vyhrát Ligu mistrů. Je to jinak levý back, což jsem vlastně ještě neřekl. A je to klasický rozšíření kádru v té nejčistější podobě. Tak jak to známe, prostě Robertson, jasná jednička, nejlepší levý back na světě, jednoznačně. A nemůže hrát ale každý zápas. Může ten Tsimikas hrát pravého beka? To by mě dost zaujímalo. Prosím? Či může hrát Tsimikas aj pravého beka? Podle mě to není potřeba, protože tam je Nico Williams. Jako s tím se podle mě to vůbec nepočítá, ale... Ale zajímalo by mě to, či nastoupil do nějakých... Podívám se na transfer market, ale absolutně jako s tím nepočítám. Samozřejmě o Nikovi víme už. A ne, nemá na transfer market vůbec nemá, pravý back. Nemá, ani tam asi nikdy nenastoupil. Čistě levý back. To má zajímalo, čistě že či rátají s Nikom, alebo ho pošlu na hosťování. Máš vyplý mikrák, jestli něco říkáš. Jo, to jsem právě chcel povedať, že či rátají s ním jako, že na... aj na pravého backa, respektive či rátají s Nikom, alebo ho budu posílat na hosťovanie. Protože víš, ten Neko sa ti veľmi na lavičke tiež nebude akože zlepšovať. Jako to dává smysl, na druhou stranu ty potřebuješ široký kádr a ty ani upřímně ani nepotřebuješ, aby si ti ten Neko nějak extra zlepšoval. Protože Arnoldovi je prostě 20, víš co? Víš, jak to myslím. Ok, tak otázka, či s tým bude souhlasit Neko, aby sa ani zlepšoval. Lepšie povedané. Ale já nemyslím, že se nebude zlepšovat, ale víš, jako když to bereš z pohledu klubu, tak on dlouhodobě chceš, aby prostě, víš, kdyby teďka Arnoldovi bylo 28, tak Neko jde 100% na hostování. Jo, jako ale pozeraj se na to z té Nekovej potom strany. Hele, víš, on bude robit možno rok chceť cover, že za Liverpool, ale on aj tak tých zápasov neodohrá veľa. To jako ne, ale na druhou stranu... O Nekovi sme fanúšikovia, ktorí proste nesledujú ešte aj tie akadémie, lebo to už bolo akože strašne veľa toho, tak sme ani nevedeli, dokým nenastúpil, dokým nám to nepovedal Braňo v podcaste. Yes. Že tam je. Oni sme o ním nevedeli. Chápeš ma? Čiže ja neverím tomu, že on bude chcieť robiť nejaký akože dlhodobo cover, vieš, proste dajme tomu 2 roky, keď odohrá dajme tomu 10 zápasov, aj podľa mňa 10 2 roky. Jako podle mě 2 roky úplně v pohodě, určitě nebude jako příští léto říkat, že chce jít někam jinam, že jo, to jako o tom pochybu, hodně pochybu. Tak já doufám, že ty Angličané minimálně už jakože dozreli a že vzory Bellingema, Sancha a všetkých podobných hráčů, kteří odcházejí v mladom věku do zahraničí a že se bude ten trend že se ten trend bude jakože zvyšovat, že ty hráči odcházejí, jako jsem už povedal, po vzore Bellingema, Sancha a tak dále a tak dále. Doufám, že už trošku sú uvedomeli a práve, že tieto vzory týchto mladých hráčov odchádzajú preč, že ich budú nasledovať. Hele, asi jo, ale furt ty prípady sú pro mňa iný. Sancho nedostal vôbec žiadny príležitosti v Ačku. Nebo ví, že no ale aké mám vyhliadky, vieš, Neko Williams v Liverpoole cez Trenta Alexandra Arnolda. To sú také isté vyhliadky ako... Za mňa minimálne do rotace určite. Podľa mňa 10 až 15 zápasů za rok jako odehraje. A reálne, co bys chtěl odehrávat, jako v kolik mu je? 18, 19? V nejlepším klubu na světě. To je taky potřeba důležitý říct. Je rozdíl hrát za Birmingham anebo za Liverpool, který je reálně nejlepší klub na světě. Může vyhrát Premier League, může vyhrát Ligu mistrů a OK z pozice náhradníka, plus je to odchovanec klubu, že jo. Za mě jako momentálně ta situace vůbec není taková, že by měl odcházet, nebo že by na tom ani ho nenapadlo, podle mě, jakýmkoliv způsobem na tím uvažovat. Teď vím si, že jak Liverpool je momentálně silný a podle mě je momentálně obrovská čest, zvlášť pro odchovance, být součástí takového kádru. Vím si, že on nikdy ve svém životě nezažil, že by Liverpool vyhrál titul, protože ho vyhrál ještě, když nežil. Až letos. Víš, a podle mě pro kluka, který se jako narodil v Liverpoolu, nebo doufám, že se narodil v Liverpoolu, tak je to jako za mě... Tak je to z Velšan, tak tam není velká šance, že by se narodil v Liverpoolu. No, počkej, já se schválně podívám. Ale možno jo. Ale je to Velšan určitě, takže neverím tomu, že se tam narodil, ale může být. Yes. Ale tak minimálně prostě prošel si tu akademii. Ty radši nepíš, nebo zvypneš mi kráku. A pak mluvíš a já nevím, co říkáš. Et
To Melošan. Hele, každopádně ale je v Liverpoolu už od úplný akademie. Víš, že na Transfer Marketu to začíná, že 2009. Liverpool akademie a předtím nikde. Od roku 2009 je v Liverpoolu prostě. Což jako je 11 let. A no. No prostě tam od 8. roku života v akademii Liverpoolu. No jasný, no. Takže, takže tak. Ale má už 19 rokov. No jasný. A víš, a já ty vole, OK, já chápu ty situace Pogba. Chápu situace, chápu situaci Sancha. Ale kámo, tomu borcovi jakože je 19. Leto se teprve dostalo do Ačka, takže jakýkoliv smýšlení, že by měl odjít kamkoliv jinam, to je za mě prostě bullshit. Úplnej. Že víš, ten borec prvně potřebuje ukázat a dostávat nějaký příležitosti právě v tom Liverpoolu. A za mě v momentě, kdy Liverpool bude hrát tolik zápasů a bude... Tak ale myslíš, že dostane úplně až tolko toho priestoru? Hele, já věřím tomu, že v příští sezóně odehraje 15 zápasů. A za mě odehrá 15 zápasů za Liverpool není absolutně... Když odohrá 15 v 19 rokoch, povedme si OK. Ale na rok už bude mít 20 opět. 20 rokov, kámo, to už je pro mě dost. Jako je, ale furt jsi odchovanec v nejlepším klubu na světě. Víš, jakože já neříkám, kdyby bylo 22, 23, ale ty hráči jako nemají kam spěchat. Ako, povedme si úprimně, že bude asi záležet to, ako bude hrát ty zápasy. Keď bude fakt skvělý a bude cítit, že fakt hraje výborně, ale že prostě vieš, že cez Arnolda sa neposadí, tak je za zmysel, nemá zmysel tam pro mě ostávat. Ale jak to no to bude, ne, jenom, že my u Arnolda nesmíme zapomínat, že Arnold klidně se může přesunout později do středu zálohy, což není vůbec jako nereálná možnost. Mm-hmm. Ale ak ty výkony prostě budou také, že to bude taky Brandon Williams, tak pověš si OK, no jasně, že ostávám. Ale keď ty výkony budou fakt dobré, že bude hrať fakt vynikajúco, tak akože ostávaj v Liverpoole, či to je tvoj klub, není to tvoj klub, či tam vyrastal, absolutně nemá zmysel. Já to souhlasím, ale momentálně je na to absolutně brzo a i přemýšlet o čemkoliv jako podobným je extrémně, extrémně brzo. Za mě v momentě, kdy příští sezónu odehraje podle mě těch cca 15 zápasů, neříkám v lize, ale celkově všech soutěžích, odehraje cca 15 zápasů, tak a bude je hrát fakt jako, že bude totálně brutálně vynikající, dokonalej, tak v tom případě OK. Tak jako to byl Pogba, kámo, prostě Pogba nastoupil za United a byl nejlepší na hřišti, byl totálně rozdílový, byl úplně jinde, byl fakt jinde než ostatní záložníci United. Tak Pogba toho, potom neodohral, Pogba toho neodohral veľa záčko před prestupem. No, OK, ale když nastoupil, kámo, já jsem viděl, jak Pogba nastoupil, viděl jsem ho hrát vedle Cleverleyho. Ten borec byl o 3 levely jinde než Cleverley. Jakože úplně jinde. A byl jinde i než všichni jako ostatní, nebo dobře, byl tam ještě i Carrick a OK. Ale byl jinde než hráči, kteří tehdy hráli základu, což byl třeba Cleverley. A přesto ty šance nedostával. Tak v takovémhle případě OK, absolutně chápu, že ten hráč chce odejít, že chce jít jinam, že chce dostávat ty pravidelné možnosti. Ale momentálně Nico Williams neukázal absolutně nic. Pogba před prestupem. No. Mám tu kalkulačku. ...225 minut v Ačku United. A dával gól, ale ne? Či? Ne, nič. Ani gól, ani asist. Dával... Prosím? Ani gól, ani asist. Dával hned v prvním zápase góla, ne? Co to? No to je jedno. Ligový ale pohár má 3 zápasy, 130 minut. Jo. Evropská liga 27 minut. Premier League 68 minut a to je vlastně všechno. Yes, yes. Hele, tak tam to je ovlivněný tím, že Cleverley hrál po zranění asi v Bčku a já jsem je viděl hrát prostě spolu. A nebo možná i za těch 200 minut taky není úplně málo, ale prostě viděl, když jsem je viděl hrát spolu, tak on byl absolutně jiný než Cleverley. Ale že to je otázka, jiné. Že Pogba se vynikajúce ukázala právě v té rezerve. Toto, že my už nevíme, jak hraje ten Neko v té rezerve a či už prostě tu rezervu dávno prerástol. To už také informace nemáme, to nám možná napísat fanušikovia Liverpoolu do komentárov, vieš, to je aj o to. Lebo... Hele, to jo, ale tam je ten rozdíl toho, že v rezervě United hrál tehdy Cleverley, nebo rozehrával se, který byl člen základní sestavy, nejenom Ačka, ale základní sestavy. A Pogba byl o 2-3 levely úplně jinde. To byl typově, jakože on byl brutálně lepší než Cleverley. To se nedalo srovnat. To je jako kdyby si srovnával Braithwaitea s Neymarem. To byl fakt jakože úplně, úplně jiný svět. A přesto ty šance nedostával. Tak v ten moment to absolutně chápu. Ale v moment, kdy borec tady odehrál, víš co, 6 zápasů, ještě ani
Ne, že bych v těch zápasech hrál jako špatně, hrál dobře, ale určitě nebyl lepší než Arnold. Víš, a tohle za mě minimálně rok až dva má podle mě na to, aby teďka ukázal. Samozřejmě, pokud za dva roky bude hrát, prostě letos odehraje výbornou sezonu, tu příští odehraje výbornou a budeme se bavit o tom, že pořád Arnold je v základu a nepřesune se do prostřed hřiště, tak v ten moment úplně absolutně budu chápat, proč bych chtěl odejít a tak dále, ale momentálně v současné situaci je to blbost a nemá za mě na to. Pomílané? Prosím? Nemáš to s tím Cleverlym nějako pomílané? Nezlievají se ti tam nějaké ty roky a takéto věci, lebo já tu absolutně takhle nevidím nikde Cleverlyho, že by nastoupil popri Pogbovi. Hele, 100% spolu hráli. Jakože pokud ne v Ačku, tak v rezervě spolu hráli. Já právě, že pozerám, právě, že rezervu pozerám. Tak to a bylo absolutně... možná, tak to bylo v Ačku. Ale pozerám ale... tu rezervu a nikde ich spolu nevidím a to som odklikal teraz 16 zápasov v rezerve. Yes, yes. Hele, tak se skús půjde ešte na ty zápasy Ačka, no. Tak já nevím, kde, přes co to hledáš? To je Transfermarkt. Přes co to hledáš? Přes Transfer Market? Mhm. Většinou nastupil po Tony Cliffa, Olivera Norwooda, Ravela Morrisona. Tak Ravel byl ještě lepší jak Pogba, jako. Ten byl úplně jinde, kámo. To je pravda. To jako Ravel, to nikdy nezapomenu jako na Morrisona, ten byl ještě lepší jak Pogba. Ale většinou to je Tony Cliff, fakt. Hmm. Je tu iCrem, ještě keď si pamätáš ho jeho Petrucci Davide. No jasně, pamatuju. Tak tu Nikliff taky odehrá něco za Ačko, ne? Mhm. Ale jako pár zápasů. No jasný, jenom něco málo, ale bavilo se o něm jako, že by mohl hrát, ale nakonec se úplně neprosadil, no. Nezakal jsem vážně, nenašel ještě zápas, kdyby nastupili jakože no. Spolu. Ale teraz mám ten Carabao Cup, tak možno Carabao Cup je to, že to je ten zápas, kedy možno hráli spolu. Nie. Bolo, je tu také stredanie, ale išiel Pogba za Cleverleyho. Čiže aha, spolu nehrali. A v tomto zápase Cleverley nenastúpil, kde hral Pogba. Neviem vážne, akože... Ak spolu hrali, tak možno v jednom zápase. Maximálne. OK. Hele, OK. Ja som ako... Minimálne som akože dosť přesvedčený v tom, že ako spolu hráli. Ale... Je dosť možný, akoby, že ne. Ale ono na tom akoby to nic nemění, i kdyby spolu akoby nehráli. Mm-hmm. Tak to na tom nic ako nemění. Jde o to, že... Jakoby každý týden zviděl Pogbu. A každý týden zviděl Cleverleyho a viděl si, že jsou prostě úplně jako jinde. Já mám furt v hlavě, že já jsem je viděl spolu minimálně třikrát jsem je spolu viděl. 13 minut hráli spolu v Premier League. No. Já si myslím, že tam musí být nějaký zápas, kde hráli spolu. Ale já si to pak ještě projedu. Nejsem si teďka jako jistý. Já jsem vážně teda projel asi všetky zápasy Pogbu v United před týmto a našel jsem jim 13 minut, kdy obaja středali hore. Yes. Hele, jako je to možný. Je to možný. Každopádně jako nic to na tom vlastně jako nemění, protože primárně ti jde o to, že koukáš na každý zápas United a tehdy jsem koukal i na každý zápas rezervy, když se na rezervu vůbec nekoukal. Jo, ale víš, to je o to, co jsem jakože přesně vravil, že my nevíme, jak ten Neko hraje v té akademii. Že my jsme Pogbu sledovali v akademii, tak jsme věděli, že je brutálně talentovaný a chápeš ma? Že prostě věděli jsme, že je skvělý a my nevíme, jak hraje ten Neko v akademii. Možno tam hraje priemerně, možno tam hraje vynikajúco a aj o to půjde. Mm-hmm. Jo. Víš, lebo keď fanúškovia Liverpoolu ho vidia prostě pravidelně a vedia, že ten borec je někde úplně inde a že aj sám on o sebe vie, že je vynikajúci, tak je to trošku možno iné. Závisí potom aj od povahy a od ďalších vecí. No jasně, no. A myslím si ale, že hodně závisí o tom, jakože Liverpool momentálně fakt je jako nejlepší.
Ví, že tam může vidět šanci vyhrát tu Ligu mistrů. I za cenu toho, že... Protože ví, že odešel bys ty osobně z Liverpoolu, kdybys měl, že odehraješ 15 zápasů za rok, tento ale máš velkou šanci vyhrát Ligu mistrů. Odešel bys? Tento rok ne. Jo. OK. Tak to se shodnem. A další uvidíme za mě, to nedokážu taky říct. Ale to vzniklo jako, kvůli tomu, že já jsem se vlastně pýtal, či ten Tsimikas dokáže hrát aj napravo, že či rátají s Nekom, alebo ho pošlu hostovat, že to bylo prostě celé. Za mě jakože to je prostě klasika, že zvlášť jako Liverpool, tam za mě nemůže mít hráče, který by hrál takhle jako přes nohu, že tam potřebují mít, protože oni hodně chodí do centru. Jasné. A nedovedu si moc v Liverpoolu představit, že by pravý beka hrál levák. Máš už aj týchto obojnohých beků, víš. Jo, ale nedovedu si to upřímně, nedovedu si třeba Daniela představit v Liverpoolu upřímně. No, jako jasné. Jakože máš obou nohy, Danilo třeba, ale jeho levá noha je 100% slabší než leva. Jo. A hlavně on neumí centrovat ani pravou. To je dost podstatné. To je hodně podstatné. Takže. Jdeš Paríž. V tedajšom čtvrtfinálovom stretnutí zvolili a to musím aj nadpis prečítať. Futbalisti PSG sa po 25 rokoch prebovali do semifinále Ligy majstrov. V stredajšom čtvrtfinálovom stretnutí zdolali Atalantu 2-1 po dramatickom závere. My už vlastne vieme, že možno sa prebojovali aj do finále. No a... No uvidíme, ako bude sa to hrá večer, že jo? Jo, no a práve, že možno sa prebojovali do, vravím, že do finále už možno. A hrdinom zápasu sa stal v čtvrtfinále Neymar, hoci predtým nepochodil vo viacerých príležitostiach. Kámo, aký Neymar? Choupo-Moting. Choupo-Moting je ono, hrdina. Brazilský útočník sa podielal na oboch góloch, ktorými PSG otočil stav úvodného duelu finálového turnaja v Lisabone. V záverečnej minúte riadného hracieho času prihral na vyrovnávajúci zásah Marquinhosovi a v nadstavenom čase vyslal do 16-ky Kylian Mbappého a ten naserviroval víťazný gól Choupo-Motingovi. Bol to krásny, aký náročný večer. Ani v jednom momente som si nemyslel na to, že by sme na druhý deň balili kufre. Do poslednej chvíle sme išli za jediným cieľom a tým bol postup do najlepšej štvorky. Potom je to ešte vyjadrenie Tuchela. Obával som sa vypadnutia. V 88 minúte za nepriaznivého stavu 0-1 som bol realista. Stále som vedel, že skorujeme. Asistentom som povedal, že ak sa nám to podarí, zvíťazíme. Po tomto zápase nie je škoda žiadneho úsilia, povedal Tuchel. A to je vlastne asi všetko. No pak tam je ešte legendární Choupo-Moting. Aha, je tam Choupo-Moting. Ten povedal, bolo to bláznivé stretnutie. Nechceli sme pripustiť takýto koniec. Dôveroval som sebe i celému mužstvu. Je to už dávno, kedy sme boli v semifinále Ligu majstrov sme nevyhrali nikdy. S takýmto kádrom môžete mať iba najvyššie ambície. V najbližšom zápase opäť odovzdáme všetko, povedal Choupo-Moting. Choupo-Moting je búh. Jako kámo, ten borec, jak se dostal do semifinále Ligy mistrů, absolutně nikdo nechápe, když pořádně nehrál ani ve Stoke. Kámo, jak se dostal do Paříže, podle mě ani nevím. To absolutně nikdo nerozumí tomu, jakým způsobem se tam mohl dostat. To je přestup, který absolutně nikdo nechápe a nikdo nemůže nikdy pochopit, podle mě. A to není hráč na rozšíření kádru, to je prostě hráč, já nevím na čo. To je pro mě třeba totální šok. Mikrák. Jo, vím, lebo jsem Choupo-Motinga řešil. Já vím, ale pak začneš mluvit a já tě neslyším. Ha. Ale končí mu zmluva, kámo. Prodlouží. Ne, už jenom ani, že už je to asi definitivně potvrzené, že končí. Lebo už na Transfermarkte má, že 2020, 1. september a že without club. No já vím, ale to záleží, víš, teďka jim vystřelil. Kámo, ale 9 zápasů, 3 góly, co chceš? Tak to je to sezóně League One. Kámo, ale víš co, on kámo dal, měl... Za Stoke 30 zápasů, 5 gólů a Paříž ho koupila, víš co, nebo podepsala. Podepsala asi. Ale aj 5 asistencí si zatajil. Proč si to zatajil? No. Jo, zadarmo ho podepsala Paříž, no. Free. Kámo, toho borce nikdo nikdy v životě nekoupil. Choupo-Motinga. Ten přišel vždycky jenom na zadarmo. Kámo, všude. Ale všechno na 18, 19, 22 zápasů. Ako OK, iba 800 minut. Ale 22 zápasů, no jo, ale prostě to je... 22 zápasů a 3 góly, no, to už je jako horší. To je hrát z lavičky. No, ale jako reálně hrál, jako v Paříži 22 zápasů je dost. No, tak keď si bereš, jaká tam byla ofenzíva, že mal každý zápas, dáme tomu 20-30 minut. Mhm. Jako to není špatné. To je hodně dobrý.
Jako absolutně nerozumím tomu, jak se tam jako dostal, teď on to, jako pro mě to je totální záhada, no. Jakože i proč, víš, jakože jaký to mělo důvod. Jo, jakože pro, to proč by mě zajímalo. A i mě i jak. Ale počkaj, nemůže tam být nějaké prepojenie cez Tuchela? Že, lebo vieme, že Choupo-Moting hral v Schalke a hral aj v Mainzi. Či tam nebude nějaké prepojenie? A bral ho Tuchel? Nebral ho ještě někdo před ním, před Tuchelem? Ne, tak on tam iba 2 roky, podle mě ho bral Tuchel. OK. Tam musí být nějaké prepojenie na Tuchela cez německý futbal. Tam iný tento nemůže len teraz to nájsť. Protože on hral v Norimbergu, hral v Hamburgu, kde se aj narodil. Je v Mainzu. V Mainz, je tam Schalke. Tam musí být něco na Tuchela, podle mě. Ale minimálně to, že ho pozná z té německé, už keď nič. Kámo, ale jakým způsobem ho můžeš zaujat? Ten Borec nikdy v životě nedal za sezonu více jak 10 gólů. Nevím, ale akože to mi dává jako jediný zmysel, že proč ho vzali. Že bude tam nějaké prepojenie na ten německý futbal, na toho Tuchela. Jako to asi jo, ale i tak, i když tam bylo propojení, víš co, on nikdy v životě nedal více jak 10 gólů v lize. Jo? A takovýho borce vzít do Paříže, jakože. Koupím ti jeho dres. To by bylo velice legendární, no. Já si, kámo, myslím, že dresy takovýhle hráčů se fakt prodávají. Ne, kámo, určitě ne. Kámo, podle mě fakt jo, jakože z prdele prostě. Kámo, před 2 rokmi, alebo před 3 ještě taká věc, že keď Bentner hostoval v Juventuse, na to tiež strašně komické, takže si ho dres vraj nikto nekúpil. Ako tomu, nikdo jo. Ako tomu úplně neverím, pre mňa to bolo skôr také, že haha, vtipky. Jo. Ale neverím tomu, že si akože úplně nikto nekúpil Bentnerov dres. Ale zase na druhou stranu, on tam hostoval, odhodol to iba 6 zápasov a on tam len hostoval pol roka. Akože neprekvapilo by ma to, ale že úplně nikto. Ty vole, ani jeden člověk. Kámo, nevím, že jeho syn si nekoupil dres. Víš, asi to bylo trošku také nadhodnotené. Tak jeho syn ho dostal zadarmo, že jo? On určitě dostal nějaký dresy, který rozdal, že jo? No. To vždycky tak máš. Takže on rozdal dresy, ale nikdo si žádný jeho dres nekoupil. Jo. Kámo, ale věřím, že třeba Choupo-Moting, ty vole, zvlášť po tomhle gole, tak se prodal několik jeho dresů, kámo. Protože, kámo, on je teďka totální legenda. Ale podle mě se jakože predali, lebo on je kapitán Kamerunu. A v tej krajine, vieš, určite ho majú ako za kráľa, vieš. No, asi jo. Jako jo, když hraje v Paříži proste, jo. A odhral tam 22 zápasov. No jasne, no. Ale teraz pozerám, že mu kontrakt končí 31.8., ale má tam opciu. No, ale tu musí prodloužiť, že jo, to jako neznamená, že on jí prodloužiť. Tak ale keď im vystrelá finále Ligy majstrov, kámo. Kámo, kdyby on vyhrál to finále. Kámo, kdyby reálně Choupo-Moting rozhodl v finále Ligy mistrů. Tak nás tu zdistují v tomto rozkecáně. Cože? Tak nás tu zdistují v tomto rozkecáně. Ne, kámo, já bych hrozně chtěl, aby to finále rozhod. Kámo, pokud se Paříž dostane do finále, tak já si budu přát, aby to byla remíza a nastoupil Choupo-Moting. A v momentě, kdy nastoupí Choupo-Moting, tak jsem brutální fanoušek Paříže. To tady roztrhám ten komp, aby Choupo-Moting dal vítěznýho. Jako bylo by to legendárně, no. Kámo, to by bylo boží. Já jakože to je nejlepší scénář, který by se mohl stát v letošní Lize mistrů. Aby Choupo-Moting rozhodl finále. Ideálně 2 góly v nastavení. Víš, pro Bayern 1-0 ve finále a Choupo-Moting 2 góly. 91. a 94. Boom, jdeme domů. OK. Minulé těž dávali, že ten Stoke City, který jako ten zostúpil, že no. Už mal skoro v každém semifinále nějakého hráčského zástupcu. Vážně, lebo ten Stoke, to 17, ten 17. rok, víš, bol tam Shakiri, bol tam, je někdo v Reále zo Stoke? A asi semifinále, tak tam může být, jaký tam boli ještě hráči v těch Stoke 17? Jako 18? Do Reálu se nějak dostal Jeremy Pennant, vole, jestli si to ještě pamatuješ, to už je hodně dlouho. To je hodně dlouho. Ale ze Stoke v Reálu? To tam ještě bol z toho nekam. Týmu, taky, který... Je tam Zuma, ktorý tam hosťoval. Ale proste bola taká štatistika, že dajme tomu už niekoľko semifinále za posledných 15 rokov proste stále tam bol hráč nejaký Stoke. Vieš, bol tam Bojan. Ech. Vieš, a také hodne zaujímavé to bolo. Jese, či Chese, alebo Chese to číta. No vlastne ten bol taký v Paríži, že jo, Chese. No a on bol v Paríži, ešte bol aj v Reále. No a tak v Reále bol ako na začiatku kariéry, že jo.
Jo. Ale čiže bol v Paríži, alebo je v Paríži vlastne. Kam on je v Paríži reálne teraz? Stále. Tam No, vrátil ale zo už tam Sportingu nehraje. Lisabon. Ale už nemôže No, nehraje. nastúpiť, no. Čo je škoda, keby nastúpil Chese a Choupo-Moting. A tak Hesse byl fakt jako talent, víš co? Ako To je něco bol. jiného. Ale Choupo-Moting to je fakt jako spíš takový jako vtípeček, no. Chese Choupo-Moting za Mbappého s Neymarom. Ty vole, no. Ale u toho Cheseho bych byl v pohodě s tím, protože já ho fakt bral jako velkýho talenta v Reálu. Ale pak se to tak lehce zvrtlo. Hodně zvrtlo, povedal by som. No, tak hodně. Tento sezóně má 12 Kevin. zápasov za Sporting Lisabon. No, tak to je hodně zvrtlý. To je tak zvrtlý, že je to hodně zvrtlý. No. Kevin De Bruyne, jiný rok, stejný příběh. Guardiolu. Hořkou pilulku museli znovu spolknout fotbalisté Manchesteru City. Do čtvrtfinále Ligy mistrů proti Lyonu šli v roli jasného favorita, duel ovšem nezvládli a nakonec prohráli 1-3. Jiný rok, stejný příběh. Myslím, že v první půli jsme nehráli dobře. Začali jsme pomalu, neměli jsme moc možností, ale ve druhém poločase jsme hráli opravdu dobře. Je škoda, že jsme takhle vypadli. Hodnotil zápas Kevin De Bruyne, nejlepší záložník na světě. A máme tady i výsledky City, taky osmifinále Ligy mistrů prohráli 3-1 s Barsou, 14-15, 15-16 prohráli v semifinále 1-0 s Realem, 16-17, tak to s Monakem skončilo 6-6, ale vypadli. Jo, dvou zápasů, ne? To si pamatám. Jo, to jsou všechno dvojzápasy. A bylo to teda v osmifinále s Monakem 16-17, 17-18 tak dostali 5-1 s Liverpoolem, a minulou sezónu 18-19 tak to skončilo 4-4 ze Spurs, ale zase prohráli na góly na hřišti soupeře. Jo. Takže jako to je to, co my říkáme, no, prostě Guardiola každý rok, nevím, jestli tohle bylo mířený přímo na Guardiolu, já si myslím, že ne. Já si myslím, že to Určitě bylo prostě ne, určitě to mířený nebylo myšleno. na, že to bylo prostě mířený jako na tým, Všeobecně, víš, že jo. vždycky zklamu v ten nejdůležitější moment. Jo. Určitě to nebylo na Guardiolu, určitě ne to, já jsem tak jakože pridal, že na Guardiolu, že bylo to stejný příběh, ale kecali jsme o tom zápase, myslím, že 2 hodiny. Samozřejmě jsem tam odbočili Jo. od témy, ale asi nemá čo viac tomu hovoriť. Myslím, že jsme to zhodnotili v tom dvojhodinovém streame dostatočně. My jsme tomu venovali, Jo. dejme tomu možno hodinu a pol z dvoch. Jo, velkou část toho zápasu jsme tomu věnovali. No, Čiže bavili jsme se tam o tom, řešili jsme všechno během toho zápasu, takže kdo chcete, máte na našem YouTube odkaz na stream Lyon City a tam je jo. všechno. Jo. My ten zápas ani v podstatě nerozoberáme strašně málo, většinou se bavíme o tom klube a riešime nějaké jiné věci. Jo, je to tak, kluku. Piqué, spadli jsme na samotné dno. Viděli jsme to tiež na streame. Gerard Piqué bol prvým hráčom, ktorý sa odvážil komentovať historické fiasko Blaugrana v Lige majstrov. Je to hanba, bol to otrasný výkon a zanechal nás hrozným pocitom. Spadli sme na samotné dno. Cítime sa zahambene. Nemôžeme súperiť tak, ako sme to dnes urobili. Je to veľmi ťažké stráviť. Nie je to prvýkrát, ani druhýkrát, či tretíkrát. V Európe nedokážeme byť konkurencieschopní a ani v lige to už neudržíme. Už sa to viac nedá zakryť. Pekne, priamo. Potrebné sú zmeny. Klub potrebuje zmeny a nehovorím o trénerovi či žiadnom konkrétnom hráčovi. Klub potrebuje ráznu zmenu. Narazili sme na samotné dno. Musíme to analyzovať a urobiť to, čo je najlepšie pre klub. Budem prvý, kto ponúkne svoj odchod, ak potrebujeme novú krv. Ako Piqué častokrát veľa keca na Twitteri, to je proste jeho, že tie jeho vyhlásenia sú niekedy však také všelijaké. A tu sa mi páčilo, že sa zachoval ako pravý líder, kapitán povedal, ako to presne je a nemusíme asi ani hovoriť, že proste na koho narážal, že celé to fungovanie Barcelony, to vedenie a ten smer, akým sa vydali, je katastrofálny a myslím si, že práve to bolo to, že potrebujú tú zmenu, pretože povedal, že nehovorím o hráčovi, nehovorím o trénerovi, potrebujeme ráznu zmenu celkovo ako klub a to podľa mňa potrebuje fakt Barcelona urobiť ako prvé. To, že vyhodili Setiena, je jedna vec, OK, dalo sa to čakať proste. Je to klasická Barcelona, že schytá to tréner, ale tam tá zmena je proste niekde hlboko, hlboko, hlboko v klube.
zakorenená cez športových riaditeľov Abidala, Bartomeua, jo, teda prezidenta klubu, až po celú stratégiu, kde sa to vlastne smeruje tam. Ja neviem, čo robí Barcelona, ale tam keby nikto nerozumel futbalu. Mm-hmm. Souhlasím, jako styl, jakým vedou přestupový trh, je absolutní katastrofa. A my tohle říkáme, je to druhý rok, co se o tom bavíme, že je to katastrofa. Mm. Myslím si, že jo. A to už když vyhrál ligu, tak jsme říkali, že je to úplná katastrofa, jakým způsobem pracují na přestupovém trhu. A to je přesně to, o čem tady mluvíme. Ono to nemusí vždycky znamenat, že my když někoho kritizujeme, tak v tu chvíli hned bude hrát špatně. Ale z dlouhodobého hlediska. Kam, ale vezmyslím, že prostě, kúpili, no. Pamätáš si, ako kúpili, myslím, že bol tedy manažer ešte Enrique, alebo už tam bol Valverde? No. Ktorému kúpili Malcoma za 40 mega a on ho nechcel. Aha, jo. Na pravé krídlo, Malcoma, kúpiš. Myslím, že to bol Valverde. Asi Valverde. Mám takový, pretože Valverde tam bol 2 roky a Malcom, no asi 2 roky, jo. Asi, jo, Malcom. Hmm. A on ho nechcel ho. A oni mu ho kúpili, pretože oni boli presvedčení, že je to Brazílčan, alebo ja neviem, z jakého dôvodu ho vzali. Mm. Koľké čísla mal vynikajúce, ale keď máš raz pravého krídelníka, ktorý môže hrať iba napravo, mm-hmm, a je tam Messi, tak nevydrbeš 40 miliónov za pravého krídelníka. No jasne, to úplný bullshit. A to je proste to, jakým spôsobom Barcelona v posledných letech funguje. My to tady vždycky kritizujeme, no. A... Je to prostě tak, jak to je, no. A to, že odvolali Setiena, akože dalo sa to čakať, ale akože, neviem, čo od neho vôbec očakávali, akože. Nič to nerieši, absolútne. Víš to, akože dva roky dojebáváš celou přestupovou strategii a pak čekáš, že ti to spasí trenér. Není možný. Absolútne nie. Klub funguje tým stylem, aby fungoval sportovní sektor, přestupy, trenér a hráči. Jo. Pokud nefungujú všechny tři složky, tak to nikdy nemůže svíst na jednu. Trenér je to nejjednodušší řešení, vždycky. No vždycky to tak je. Je to jednoduchý. Ty vyhodíš trenéra a lidi řeknou, jo, trenér byl na hovno. Zachytil jsem dokonce zprávy o tom, že byl Setién nejhorší trenér Barcelony. Ne, on nebyl nejhorší trenér Barcelony, měl nejhorší kádr, který Barcelona měla, a nejhorší přestupovou politiku. Barcelona nikdy neměla tak tragickou přestupovou politiku, kterou má teďka, kterou má v posledních třech letech. To je jako absolutní odpad. Začalo to kámo odchodem Neymara. Víš, a podívejme se, jaký byly přestupy od odchodu Neymara. Odešel Neymar, kdo ho nahradil? Nahradil ho Coutinho. Proč ho nahradil Coutinho? Vůbec to nebylo levý křídlo. Byl to hráč, který dobře nastupoval v Liverpoolu na levém křídle, ale s levým křídlem ve stylu Neymara měl absolutně nic společného. A jediný, co měl společný, je, že jsou Brazilci. Jo. A že jsou vynikající individuální fotbalisti. That's it. A další hráč, další náhrada Neymara, byl Dembele. OK, tam akceptuju úplně všechno. Proti Dembelemu nemůžu říct jediný slovo. To, že se to nepovedlo, OK. Stanice. To, že byl často zraněný, OK. To, že jeho přístup nebyl dobrý, OK. Ale na tohle vedení nemůžu říct ani jedno slovo, protože byl to mladý hráč a byl křídelník, který dokáže hrát vynikající na lístraně. Borussia Dortmund, to je prostě... Byli famózní. Wow. Byli famózní. Takže na přestup Dembeleho nikdo, kdo přemýšlí, tak nemůže říct za mě nic špatného před přestupem. Samozřejmě, teďka už to taky hodnotím negativně, ale to je něco, za co nikdy nebudu klub kritizovat, protože to zkrátka nedává smysl a já osobně bych ten přestup udělal taky. Přestože bych za ní nedal tolik peněz a za tolik peněz bych si to asi rozmyslel, tak tehdy to byl za mě krok, který jsem chválil a nikdy ty věci neberu zpátky. V momentě, když to jednou chválím, tak prostě je to tak. Další věc, Griezmann. Zase, příchod, náhrada za Neymara. Griezmann v životě nehrál na levém křídle. Nemá s levým křídlem absolutně nic společného a zase další hráč, který ho to nahradil. Jediný důvod, proč přišel Griezmann na levý křídlo. Neymar byl hvězda, nebo takhle. Coutinho byl hvězda, neprosadil se. Dembele se neprosadil, potřebujeme tam třetí hvězdu. Absolutně nás nezajímá, na jakém postu hraje. Decid, tohle je momentální Barcelona. Jo. Takže tak. A celý to úplně doklepli příchodem Pjaniče letos. To jako je totálně směšný. Další Boris, který mu je 31. Absolutní bullshit. A jenom se ty problémy se prohlubujou. A zase nový manažer. Pořád. A je to čím dál větší problém. A bude to jenom horší v momentě, pokud nepřijde nějaká radikální změna, tak bude obrovský problém Barcelona, který už je vlastně teďka. Mikrák, Vilko. Hovorí se o Kumanovi, že má prísť. A jemu tam už, oni se stále nepamätáš, jako se odvolali, že Pjanic, zkušenosti, že ho dlho chceli a tak a tak a tak. Teraz tam vezmu Kumana.
Proste, ja neviem, mňa Kuman nikdy ako manažer neoslovil. Oni ho vezmu skrz toho, že hral v Barcelone, že má nejaký akože vzťah, je tam nejaké prepojenie na ten klub. Poďme si úprimne, posledné Kumanové klubové angažma, totálne fiasko. Keď si spomeniem, že on mal, hral s tromi stopermi, potom mal ešte ľavého pravý wingback bol myslím Holgate, ľavý wingback bol myslím 30-ročný Leighton Baines, to si nie som istý, a v stredie poda mal Klasena, Rooneyho, a koho tam ešte mal? Ešte niekoho? Sigurdsona? No, nebo Davies možná už pod ním hral, neviem. Neviem, koho tam mal, no proste, ja keď si spomeniem na Everton pod Kumanom, tak som z toho hotový. Ja bych to rozdielil na dve časti, ja bych to rozdielil na první polovina Kumana, vynikající v Evertoně, druhá tragická. Ale každopádně první věc, na co bych se koukal, být momentálně v kůži Barcelony. Tak Kuman, první věc, na kterou bych se koukal, tak je to, že v Evertoně si uspěl, neuspěl, OK, jedna věc. Druhá ale klíčová věc je, jakým stylem ten trenér hraje. A Kuman hraje celou kariéru, jeho týmy hrajou stejným stylem. Kuman je Mourinho styl. Prostě má rád zorganizovanou obranu, rád se tlačí do protiútoku a nepotřebuje držení míče. Jeho týmy nepotřebují držet míč. A to je ten hlavní důvod, proč je absolutní bullshit, aby ho brala Barcelona, která si zakládá na úplně opačné věci. Barcelona se zakládá na tom, že chce být dominantní, chce držet míč, chce hrát kombinační fotbal, prostě od Guardiola, nebo ať už to byl Cruyff nebo Guardiola, tak to jsou nejoblíbenější trenéři v Barceloně. Ty hráli tímhle stylem a od Barcelony se to očekává. Od Barcelony nestačí v úvozovkách vyhrát ligu a ligu mistrů. Je to nedostatečný, pokud k tomu ještě nehraješ dokonalý fotbal. A v momentě, kdy jenom přemýšlíš o nástupu Kumana, tak ukazuje, že to vedení nemá absolutně žádnou představu o tom, jakým způsobem ten trenér hraje, co jejich tým potřebuje a prakticky nic, co se týče jakýhokoliv strategického plánování a absolutně přehledu o fotbale. Tam jako nerozumím tomu, jaký člověk v Barceloně se stará o tyhle věci. Ať už to jsou přestupy, které byly v posledních letech úplný bullshity, a nebo vybírání trenérů. A říkám to ještě předtím, než Koman do toho přijde, protože jsem si absolutně jistý, že on se může změnit. On může dostat Messiho, může dostat do klubu Neymara, můžou mu koupit, já nevím, Pogbu nebo kohokoliv jiného, můžou mu koupit De Bruyne. A OK, v ten moment, kdy bude mít takhle famózní individuální hráče, tak klidně může vyhrát ligu, klidně může vyhrát ligu mistrů. I Koman v Barceloně, neříkám, že ne. Na druhou stranu, to nic nezmění na jeho herním stylu. A to je totální bullshit, že někoho takového si tam chtějí vzít. Velkou mikrák zase. Ale pozri, já vím, ale pozri si reálně, lebo hledal jsem na Transfermarkte, že pozri si reálně, jako ten profil toho Kumana. Jako toto je manažer Barcelony. Vieš, proste, posledné angažma, Everton, Southampton, Feyenoord, Alkmaar 23 zápasov, Valencia 34. Vieš, proste, toto je manažer Barcelony, s nimi akože... A už je mu... S nimi idú akože vyhrávať trofeje, ako s manažerom, s Kumanom. Jo. Ja som akože šokovaný, keď ho tam angažujú. Ale opäť je taký ťah. Pro mňa ešte tyhle veci všechny sú akceptovatelné. Všechny tyhle věci jsou pro mě akceptovatelné. Co pro mě není akceptovatelné, tak je to, že nevyhrává trofeje, OK, protože v Barceloně máš tak dokonalý hráče, že ty trofeje prostě vyhraješ s nima. Ale co je pro mě neakceptovatelný, je herní styl, kterým se Koman minimálně od angažmá v Southamptonu, kdy jsem ho začal registrovat, tak je určitý styl, kterým on hraje. Hrál tak v Southamptonu, hrál tak v Evertonu a minimální zápasy, co jsem viděl, menší, tak hraje... Menší kluby, co? Tak možná tam se snažil nějako přizpůsobit. Ale to je jedno. Trénoval aj kluby... Ajax, hej. Trénoval aj Ajax 151 zápasov, tam se těž trošku něco vyžaduje. OK, ale dobře. Hraje za menší kluby. A to, co furt nemění, jaká je tvoje filozofie? Tvoje filozofie, Pochettino trénoval taky Southampton. Což neznamená, víš, jakože... Jo, ale někdo může být s tým malým klubom připosratý, víš. A že vůbec si víš, dovolí. Kámo, vem si Roberta Martineze. Roberto Martinez, kámo, hrál s Wiganem, to byl nejhorší tým v lize. A on s nima hrál fotbal, jako by měl Barcelonu. To je trenér, u kterého si řeknu, OK, tenhle trenér má filozofii, chce hrát ofenzivní fotbal a snaží se to prostě. Ale Kuman, tam to ani nebylo o tom, že by měl hrát defenzivní fotbal, kámo. Vem si, že on v Evertonu, my jsme to říkali, on hrál na pravým
pravý wingback, ne back, ale wingback, byl stoper. Pravý wingback byl stoper. A uprostřed hřiště byli ze tří hráčů dva defenzivní záložníci. A to nejsou věci, které musíš dělat v malých klubech. To jsou věci, které děláš, protože seš takhle takticky nastavený. On úplně v pohodě, samozřejmě, nebude tam hrát s osmi útočníkama, ale můžeš to nějakým způsobem přizpůsobit tomu klubu. A Everton nebyl nejhorší klub v lize. Everton patřil 100% do top desítky. A v žádném případě ani proti menším týmům nehrál Koeman nějak atraktivní fotbal. Tam jakože to bylo celý o tom, že on chtěl pracovitý tým, prostě Mourinho styl, což není špatně, já to nekritizuju, mě to nevadí, ale v momentě, kdy chceš do Barcelony, v Barceloně se očekává určitý styl, tak je to úplný nesmysl, ale úplný nesmysl. No, Koeman není špatný trenér, to bych si v životě o něm nedovolil říct, protože mě se na začátku ve Evertonu velice líbil. A i teďka za Holandsko odvádí jako dobrou práci, ale tohle za mě prostě není OK. V momentě, kdy hraješ určitým stylem, tak musíš ten styl jako akceptovat. A v Barceloně se furt ví, že chtějí hrát tímhle stylem a kdykoliv. Kámo, Enrique vyhrával ligu a kritizovali ho za to, jakým hraje stylem. Mm-hmm. A chtějí tam Koemana. Kdo kurva nad tímhle přemýšlí? To musí být úplně... No, už jsem v klidu. Schválně pozerám teraz ty zostavy pod Koemanom a vidno tam, že aj on tie posledné sezóny sa trošku zmenil a že začal tým tou taktikou na troch stopérov, ale potom, že to akože pretransformoval trošku a bada tam, že už dával aj krídelníkov hrávať, že trošku to menil. Každopádne jednu zostavu ti prečítam. To je úplný strop. Keane, Jagielka, Williams, pravý wingback Holgate, Davies, Gueye, Baines, Rooney, Sigurdsson, Ramírez. Kámo, Davies, Gana, dva defenzivní záložníci. Máš tři stopery, pravýho wingbacka... Máš tři stopery na stoperovi, čtvrtýho stopera na wingbackovi, který má být lomeno křídlo. Mm. Pak máš dva defenzivní záložníci, kde by náhodou všech šest hráčů v obraně propadlo. A v útoku teda, aby se neřeklo, tak tam dáš Rooneyho se Sigurdssonem absolutně nulovej pohyb. Jakože tam, aby někdo někomu utek, tak to by maximálně tak Koemanovi utekli. Predribloval, netuším, kdo tam mal driblovat. No. Možno Holgate alebo Baines. No, Holgate to je velký dribler, to je takovej anglický Messi. No prostě úplný bullshit a z takovýho trenéra chceš do Barcelony. Kámo, já ty vole, ono to může znít úplně debilně ty naše podcasty. Že my tady kritizujeme lidi, kteří vole jsou v pozicích ve velkých klubech. Ale kámo, já to říkám, posaďte tyhle lidi naproti mě a já jim dám takové otázky, že oni vole skončí v té funkci. Kámo, jaký by to bylo? Kámo, dovedeš si představit, že bys do tohohle podcastu a my bychom řešili přestupy Barcelony a přišel by sem někdo z Barcelony. Kámo, co by ti řekl na Coutinho? Co by ti řekl na příchod Pjaniče? No, okay, tam bylo nějaký finanční hledisko. Pjanič, okay. Fakt. Oh, hele, Pjanič bylo finanční asi hledisko, to jsme jako minimálně co nám vysvětlo. Ale víš, co by ti řekl důvod, proč přišel Coutinho? Kámo, já bych to tak moc chtěl slyšet. Důvod, proč přišel Griezmann? Jaký byly myšlenkový pochody zatím? Nebo no jo, lebo oni, ja by som si povedal, že je to vynikajúci futbalista, blablabla, ale vieš, toto, čo by my sme chceli počuť, on mi to nepovedal. Ja vím, ale to bol úplne v piče, abych to klidne nikdy nevydal. Mne úplne uprdeli, jestli bych to vydal nebo ne, to mne vôbec nezajímá, abych si s ním reálne chtiel popovídat a klidne bych i podepsal smlouvu, že bych o tom nikdy nemluvil. ale jenom by mne zajímali ty myšlenkový pochody, proč prišiel Griezmann, jestli to fakt bylo tak, že hele, je to dobrý fotbalista, jo, tak to je to útočník, tak jako mohl by tam asi hrát, asi by to šlo, víš, jakože, no Luky, ty vole, on jakože dával goly v Atletiku, že jo, Atletiko je defenzivní, tak jakože, proč no, by nedával to, goly u nás? Atletiko defenzivně, to podle mě už ani nerozoberali. No, to je pravda, vole. To už je moc. No. Mně pravda, vesek jak to bylo, velké jméno, velká osobnost, hvězda, vyvolá to rozruch, vyvolá to nějakou mediálnu pozornost, zarobíme na tom a to podľa mňa bolo ako tie hlavné dôvody. Majster sveta, ďalšia dôležitá vec. A tak tam to niekde skončilo. Kamu, jak tak vidle lidi môžou výsť fotbalový kluby? Neviem. Nechápu. A tak to určite bolo. Aj s tými trénermi teraz. Čo si povedali pri Koemanovi? No, tak niekedy tu hrával, dával brutálne veľa gólov ako stoper z priamých kopov a penált. Jo, je to Holandian. Prepojenie Holandianov s Barcelonou je veľmi veľké, tak ho vezmeme. No to je proste, to je celé.
Banda kokotů, jdem dál. Já na tohle, třeba jsou věci, které já fakt nedávám, no, ale a na tohle ale víš, ako mám myslí, třeba že to bylo? Extrémní nervy, fakt extrémní nervy. A to já Barcelona, mě je úplně jedno, jak Barcelona skončí, mě je to úplně jedno. Jestli vyhraje Real, nebo jestli vyhraje ligu Atletico, nebo já nevím, Real Sociedad, tak mě to úplně uprdele, kdo tu ligu vyhraje. Já na ty všechny týmy koukám úplně stejně, já mám stejně rád Barsu, stejně jako Real, stejně jako Atletico prostě. Fakt mi je to úplně jedno, ale dokážu mě brutálně vytočit, když něco nedává smysl a když někdo dojebává fotbalový klub. Úplně mám na to nervy. Jo, ale myslíš, že akože jak to bylo? Přesně to bylo takto, jako jsem ti to povedal. Co jsi chtěl říct? No, že to byly právě ty prvé důvody, že proč šel... Máš mi krák zase. Že proč šel Koeman do... Píšem pětýkrát jméno Koeman do Transfermarktu a stále to vypnem. Že to byly přesně důvody, proč šel Koeman do Barcelony. Robil tam asistenta, je to Holandian, proste hral niekedy za nás a to boli tie prvé veci, ktoré ono, vieš, prečo ho tam vzali. Mm-hmm. Tam nič to není, proste to je to, čo prečo ide Koeman do Barcelony, možno. Ale myslím si, že to je tutovka, že tam pôjde. Ja to očakávam ešte dneska, alebo zajtra potvrdené. Hmm. Tak sa na to proste pozerajú. Hele... Můžeš tam dát ještě ten odstavec. Nekompromisní byly v hodnocení, víš, z ty známky. Nekompromisní byly v hodnocení... Další perla, kámo. Ok, to jsem zvedavý. Nekompromisní byly v hodnocení španělský deník AS. Výkon hned 9 hráčů, včetně Lionela Messiho, opět to po česky, udělil známku 0. No to stačí, to ani nemusíš jít dál. Kámo, jaký úplnej píčů zdá kurva Messi mu známku 0, který tam byl jediný fotbalista, který dokázal něco vymyslet. To je... Jo, okej, jsou to lidi z deníku. Od těch neočekávám, že by přemýšleli. Od lidí ten, v klubu to očekávám mnohem víc. To je přesně taky to hodnotení, jako že budeš radit Maradonu vyšší jako Messiho, protože Maradona vyhrál Argentíně majstrovstvá světa a Messi s bandou prostě poloamatérov jim toho nevyhrál. No, to mám tak trochu prestali, hej, že poloamatérov. Ten kádr nebyl zlý, ale prostě je to jeden zápas, jedno finále a prostě Němci byli někde úplně jinde. No. To je přesně to úplně to isté, že prostě oni na to zase pozerajú tento denník AS kvôli predajom určite dali, že výkon Messi je najslabší alebo niečo také, vieš, a proste dajú tam nulu, proste retardí. Zase, ale OK, jsou to lidi z vedení, je to nějaký skurvený bulvární deník, vole, který jediný, co je zajímá, aby dělali senzace a, no, jasné. A prodávali suroviny. OK, chápu, prostě dělají sračku práci, dobrý, jejich věc, my mi to uprdele. Ale u těch lidí z vedení to je pro mě jako úplně jako nepochopitelný. Tohle ještě OK, mávnu nad tím prostě, to, že jako absolutně, v momentě, když dáš Messimu nula známku, po tom, co byl suverénně nejlepší. A nebo takhle, jediný, kdo dokázal něco vymyslet, abych byl úplně přesný. On taky neodehrál výborný zápas, myslím. Neříkám, že odehrál výborný zápas. Nehrál dobře, ale jako jediný i tak dokázal něco vymyslet. Ostatní, banda totálních tragédů. Nikdo nedokázal nikoho obejít. Jinak ta Marka, deník Marka, konkurenční deník pre AS, dal hodnotení, že nulu dostalo 8 futbalistů a těsně unikol iba Ter Stegen, Messi a De Jong. Ok, a Suárez ten gol, co udělal? To, že naznačil, poslal. Toho, jak se jmenuje, Boatenga úplně na párky, famozním způsobem sám vytvořil ten gól, úplně. A co? A dostane nula? Jako chápu, že nehrál dobře, ale víš, že to je, prostě proč De Jong nedostal nula, ostatní záložníci dostali nula? Proč Stegen nedostal nula, který ty vole rozehrával jak úplný idiot? A dostal 8 gólů. A dostal 8 gólů, okay, kámo. Proč? Protože, protože Stegen je pozitivní. Jako nemohl za ty góly, prostě chytit jich by bylo fakt, ale dostat 8 gólů je prostě škandál. No jasně, ale v čem byl, kdo hrál Vibeka? Alba? Jo, Alba. V čem byl Alba horší než Stegen? V čem byl Vidal horší než De Jong? No nevím. Víš, v ničem. To byl jediný, že De Jong je prostě usměvavý kluk, já ho mám taky rád. Je to fakt jakože fotbalista, který ho nemůžeš mít nerad, ale jediný důvod zase v těchto věcech, proč nedostali sympatia. Proč nedostali horší, tak je jenom média. Stegen, za co dostal Stegen? Neříkám, že góly byly Stegena, ale určitě za co dostal lepší známku než kdokoliv jiný na hřišti. Za co? U Messiho absolutně to chápu. A keď mal Messi a podle AS nulu, tak ty vole, kolko mal Semedo s Piquem a s Langletom? No jasně, minusové to podle mě musel mít, vole, minus 481. No určitě, ano, však prostě Langlet opět kombajnista bol, prostě otáčal se tam, nevěděl jako, prostě
Semedo ani nerozprávam, toho Davies ho tam školil. No proste katastrofa. Ak mal Messi 0, tak koľko mali ostatní? No jasne. Kam mě by fakt nikdy zajímaly myšlenkový pochody těch lidí. A víš, že když to ještě řekne nějaký fanoušek, víš, který to napíše na Facebook, OK, ale víš co, lidi mají emoce, lidi, jo, jasné. Jo, víš, jakože je to prostě jako je, seš v emocích a tak prostě napíše, že je to pičus a dáš mu nulu, OK. Ale prostě v momentě, kdy už je to aspoň tvoje práce, tak přece ty vole musíš kurva aspoň nad tím přemýšlet. Jo, mal by si být, jako je to bulvární deník, beriem to. Myslím si, že AS je bulvární, teda aspoň důfám. A podle mě, kdokoliv dáme si mu nulu, tak je to tak je prostě bulvár a dělají to jenom z jednoho záměru, jo. Aby to lidi řešili. Jo, asi tak. Ok, chtěl jsem povedat, že mal by být média nějaké objektivné, ale potom jsem si povedal, že je to asi bulvár, čiže jo. Asi to nebude objektivné. Máme ještě Davida Silvu, ne? Ty si tam dopisoval. Jo, yes, David Silva, poslední téma. Podepsal v Realu Sociedad smlouvu na 2 roky. A odmítl teda jak Katar, odmítl i Lazio a na 2 roky podepisuje ve Španělsku. My jsme si hledali před podcastem, jestli má nějaký spojení se Sociedem. Nic jsme nenašli, což neznamená, že nemá, ale minimálně jsme nic jako nenašli. Ještě možno, zapomněli jsme pozrieť manažera. Mm-hmm. Na to jsme nepozerali. Počkej, já se podívám, nebo to ve se zvypne mi krák. Tam je Alga nějaký manažer, ty vole, nespomínám si na jméno. Jo, Alguacil, pardon. No ale kde trénoval předtím? Iba Sociedad. Bečko. Kamu, ten borec v životě netrénoval nikoho jiného než Sociedad. Jo. Takže tam nebude propojení ani asi. Ale ani jako hráči se nemohli nikde střednout. Ne, pozerám Burgos, no ani Villarreal, vůbec. Nikde. Nic, no. Takže žádný propojení na klub, ako žádný propojení. Možná něco uniklo, alebo uniká, jo. Že čom, akože fakt o něčom nevieme a že je to tam v pozadí, možno nějaké prepojenie Silvu, alebo dôvod, prečo tam šiel, ale keď sa na to pozeráme z toho bydliska, narodenie sme pozerali sme... Neviem, bývalé, hoci čo, sa nenašli sme prepojenie, ani ten manažer nám nejaké prepojenie nedáva. Že prečo šiel tam. Skrz toho sa o tom bavíme, že príde nejakú veľká škoda, že Silva je do Sociedadu. Pretože mohol by hrať ešte prvé husle vo viacerých kluboch. Yep. Ale ak tam za tým niečo je fakt, že čo prehliadáme, tak nám to napíše do komentárov. Že prečo práve Sociedad. Ale... Ja to okay, rešpektujem, chápem, ale ako som už povedal, že Silva mohol hrať prvé husle aj vo väčších kluboch, ale asi nejaký dôvod, prečo tam šiel, bude mať. Tak je za mňa škoda, že nejde do väčšieho klubu, za mňa chápu, že chce odejít ze City, pretože už je tam dlouho a... Chce ísť do Španielska domov? Tak, chce zpátky do Španielska, ale my sme sa bavili o tom... Že jako třeba v Sevě jsme si ho dokázali brutálně představit i s tím stylem, jakým hraje Lopetegui, tak by mi to dávalo mega smysl, aby byl v Sevě, nebo aby šel do Sevy, ale je to asi škoda, ale na druhou stranu prostě bude doma ve Španělsku a to je asi to, co ho primárně zajímá, ne, že by Sevě ve Španělsku nebyla, ale dali mu dvoroční kontrakt, možná mu Sevě na dvoroční kontrakt nechceli. Ale to si myslím, že určitě by mu dali, jakože třeba v Sevě, ale spíš to... Tak keby ho chceli, tak by ho podpísali, podle mě. Chápeš ma? Jo. Nevím, no, možná... Nevím tomu, že Sevě zaváhala. Je to možný, Sevě zaváhala, anebo víš, může tam být třeba i jako nějaký rodinný propojení, že třeba někdo z jeho rodiny třeba bydlí v Sociedadu, nebo nevím, taky nevím, no. Nevím, ale každopádně pro Sociedad brutální posila, extrémní zlepšení kádru, ale že extrémní. A mají tam zajímavý hráče, to je zase potřeba zajímavé, říct, že... Bude hrát Silva úplně ty prvé husle místo Odegaarda. Protože Odegaard hrál v Sociedadě prvé husle na té desiatke, respektive pravom záložníkovi, pro toho, jako hrali. A či fakt bude hrát úplně ty Silva ty prvé husle za Odegaarda. A jak to myslíš, jako že by tam nehrál, jo? Jako nemyslím tím štýlom, či prostě odohrá fakt celou sezonu, alebo bude už trošku rotovaný. Jak,
Jako rotovaný asi bude, ale tak co si jedat, jde do Evropské ligy nebo ne? Skončili 6. No Evropská liga ich možno... Jo, ak ich minula tak těsně, ak ich minula tak těsně. No měli být, podle toho co koukám, tak 6. místo zaručuje účast v Evropské lize. OK. Takže by měli jít do Evropské ligy. Mhm. A tak já jako očekávám, že v té Evropské lize jako bude rotovat, on nemůže hrát jako zápas každý 3 dny, že jo. Ale jinak, ta liga či fakt odohrá 35 zápasů, dejme tomu. Jo. Hele, já očekávám, že jako ty minimálně ty klíčové zápasy určitě jako bude hrát a že já si myslím, že jo. Jako pro mě víš, že David... Počkaj, ještě může napomenout, jakože pomoct aj playtime Nacha Monreala, 34-ročného beka, který je v Sociedade, koľko odohral? 29 zápasov. No. Tak to je, myslím, akože odpoveď jasná. Jo, no. A keď nehrá, tak len kvůli zraneniu. Zas to není Anglie, víš, že... ta intenzita je tam trochu jiná ve Španělsku, je to tam víc jako v uvozovkách jako klidnější. Kámo, na čo hral ještě 10 minut proti Realu, proti Barceloně. Dvakrát proti Barceloně hral plnou minutáž. Čiže jo? Můžeme očekávat Silvu často na ihrisku. No jasně, já mám si, že Silva letos v City odehrál 40 zápasů, že jo? Jo. Má 2600 minut letos v City. Jo. Tak skvělá posila pro Sociedad. Jo, úplně brutální, no. To jako o tom žádná. A poslední věc, s čím to jenom úplně ukončíme, tak Silvovi Manchester City před stadionem postaví sochu. Konkrétně k tomu řekli, David Silva byl tichý vůdce, který nenápadně inspiroval všechny okolo, ať už to byli nejmladší hráči z naší akademie nebo hráči v prvním týmu. Změnil náš klub, zapsal se do jeho historie i do historie celé Premier League. David Silva získal se City 4 tituly Premier League, přidal 5 triumfů v ligovém poháru, 2 v anglickém poháru a také 3 vítězství super poháru. Jeho socha bude odhalena příští rok spolu se sochou bývalého kapitána Manchester City Vincenta Kompányho. To jsem chtěl povedat, že Aguero, Kompány, Silva. Jo, já si myslím, že nomé by jim měli udělat jakože trojsochu, víš, jakože takhle, že a i jak hráli spolu, tak by se to hodilo. Mhm. Takže tak. Jako jo, určitě zasloužený, prostě Silva, obrovská legenda klubu, vlastně byl tam 10 let, celou tu úspěšnou první éru, vlastně tam byl David Silva, byl u všeho. Jo, on je ten hráč, který prostě ten klub jakože postavil v úvodzovka, samozřejmě byl tam jo. Aguero, byl tam Kompany, a tak dále, ale prostě ale okolo, oni tři, to, no. Okolo nich troch se točilo celých 10 rokov a oni jsou ta vlastně novodobá úspěšná historie Manchester City. Schválně ještě chcem potřeť statistiky Davida Silvu, aby jsme to nějak uzavřeli. 436 zápasů, 77 gólov, 140 asistencí. David Silva v Manchester City. Klobouk dole. Jo. Takže tak, máme všechno? Jo. Jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete a buďte víc v pohodě než vedení Barcelony. Čau tě.